Dobrý večer, dámy a pánové. Srdečně vás vítám v netradiční rozhlasové laboratoři. Možná ještě netušíte, co rozhlasová laboratoř je. Rozhlasová laboratoř je pořad vědců a herců, je to pořad rozhlasový. My jsme dnes v divadle právě proto, že to kombinuje dva zajímavé formáty. Herci u nás zastupují uměleckou část našeho pořadu a vědci to správné vědění a poznání. Takže já vás všechny srdečně vítám. Dobrý večer. A dobrý večer nejenom všem divákům tady v divadle, ale i posluchačům u rozhlasových přijímačů, kteří to sice neslyší teď právě v tenhle moment, ale uslyší to v sobotu, protože náš pořad se vysílá v sobotním schématu Českého rozhlasu Plus. Takže budete vtaženi do rozhlasové laboratoře vědců a herců a děkuji vám, že jste si na ní udělali čas. Proč mají kočky štěrbinovité zorničky? Můžou ženské hormony zachránit život? Jak se rostliny brání stresu? Co se dá vyčíst z mapy lidských doteků? Co všechno může umělá kůže? To jsou náměty dnešní rozhlasové laboratoře. A protože je týden vědy, tak jsme uspořádali dnešní natáčení jako večerní představení v divadle Palas. Ještě jednou dobrý večer a tentokrát pro rozhlasové posluchače přeje Martina Mašková. Teď by byl jingle, snělka našeho rozhlasového pořadu. Možná, že i abyste byli slyšet vy, tak vás poprosím ještě jednou o potlesk pro rozhlas. Tak a mou milou povinností je představit nejdřív hosty večera. Laboratoř je, jak jsem říkala, netradiční beseda vědeckých aktualit a zajímavostí, ve které vždycky účinkují vědci a herci. A mé pozvání dnes večer přijali Fatima Cvrčková, rostlinná fyzioložka, je to správně. Ano. Jan Pačes, pan doktor Pačes je molekulární genetik, ale taky trochu muzikant a taky scout. Ano. To všechno využíváme v rozhlasové laboratoři. Mými hereckými hosty dnes večer jsou, no dva zůstanou ještě utajeni, ale pro první část našeho pořadu zvu na jeviště Martinu Hudečkovou. Martina je pravidelným hostem naší rozhlasové laboratoře, takže už i tak trošku vědkyně. No, do toho mám ještě daleko. A mým dalším hostem a také pravidelným hostem rozhlasové laboratoře je Kajetán Písařovic. Dobrý večer, nebo dobrý den, hezkou sobotu. Já jsem vám zvyklá, že vždycky mám ty sluchátka, jo, a prostě rozhlasáci správně, že jo, vždycky sluchátka. A tak pevně doufám, že se uslyšíme všichni i vy v sále, i my tady navzájem, takže ještě jednou srdečně zdravím a rovnou se pustíme do vědecké laboratoře. Prvním námětem, věřím, nebo aspoň doufám, potěšíme ty, kdo mají rádi šelmy kočkovité. Téma se jmenuje, dvojtečka, na co mají kočky štěrbinovité zorničky? Představte si, že kočky mají zorničky ve tvaru svislé štěrbiny. No tak my to víme, když máme kočičky doma třeba. Ale proč? Z výzkumu kalifornských vědců plyne, že s jejich pomocí, tedy s pomocí té svislé štěrbiny, lépe zaostřují na kořist při nočním lovu. Kozy nebo ovce se dívají na svět štěrbinou v horizontální poloze, aby včas spatřili predátory a mohli utéct. Můžou zrak otáčet až o 70 stupňů oproti směru pohybu. A jak do těchto statistik spadáme my lidé? Naše oči jsou typické pro větší predátory, kteří jsou aktivní ve dne a spí v noci. Tak my jsme predátoři, je to tak, milí vědci?
Fatima Cvrčková má slovo? No, my jsme spíše všežravci. Nicméně, kdybychom se dívali jenom na ty parametry očí, tak bychom spadli do té skupiny, do které v tomto výzkumu vycházeli větší predátoři. Mě tady na tom souhrnu, který si Martina nevymyslela, on čerpá z toho tiskového prohlášení o tomto výzkumu. Mě tam zarazily dvě věci. Za prvé, jak může kočce svislá zornička pomoct při nočním lovu, když v noci pod mě má kočka ty oči nádherně kulatý, když jí do nich posvítí, tak jako svítěj. Ale odrazeným světlem, ale ona kočka loví ne moc často, ne moc náruživě, ale přeci jenom občas i ve dne, i kdyby to bylo z nudy. Každý, kdo někdy tahal kotěti z čumáčku žíhadlo, tohle to velice dobře ví. Máte, myslím, doma kočičku? Ne, ale vyrůstala jsem s kočkou. Mnoha kočkami, protože ta naše kočička byla velice plodná, za svůj dlouhý život plovila asi 60 nebo 70 koťat, která maminka, když nebylo jinak, úspěšně rozdala dětem, které navštěvovaly výtvarný kroužek. Dlouhá léta. Slušný výkon, že? Já bych si to prosil prohodit. Jestli bych nemohl, protože já jsem noční tvor, jestli bych nemohl mít ty kočičí oči, mně jsou ty moje kulaté na nic. Protože... Vy nechcete být predátor, Kajetáne, přiznejte se. Ne, já jsem... chcete být ta kočičí povaha. No, to já, jako já jsem. Já jsem jako línej hodně. Z nudy občas něco přes den tak jako plácnu. To by vám kočky dali, kdyby slyšeli, že jste jim řekl, že jsou líní. No ne, to říkala jako Martina s Fatimou, že ty kočky tak jako přes den z nudy něco uloví, tak já jsem taková jako podobná kočka, teda zní to zvláštně. Mně jsou ty moje kulatý oči úplně na nic, protože mám brýle, že? Teď to většinou rozhlasoví posluchači nevidí, vy máte tu šanci. Takže když si je sundám, tak jsem úplně slepá kočka. Nevidím nic. No a proč má ta kočka štěrbinovitá očka, pane doktore? Vlastně celý ten experiment byl poměrně zajímavý, protože ty tvary těch zorniček, těch je moc druhů. Tak známe kočky, které mají teda štěrbinku takhle vertikální, ale většinou bíložravci, kteří jsou spíš ta kořist, tak ty naopak mají tu štěrbinu vodorovnou. A ostatní zvířata mají všelijaké jiné tvary, třeba chobotnice nebo sépie, myslím, ty mají tu zorničku, když ji zmenšou ve tvaru půl měsíce. Gekon to má zase jako úplně dírku do zámku, prostě takovou tvarovanou. A to, že to vlastně v tomhle tom výzkumu oni ukázali, že ten tvar té zorničky skutečně se koreluje s tím životem, životním stylem toho daného tvora. Proč ta kočka teda má tu zorničku? Vertikální je proto, že jako predátor, ona má taky obě oči vlastně dopředu nastavené, jako predátor potřebuje velmi dobře odhadovat vzdálenost a soustředit se jenom na jeden cíl. Takže když byste si udělali fotografii toho, co asi kočka vidí, s takovouhle prodlouženou zorničkou, tak zjistíte, že ona to má nahoře rozmazaný. Dole to má rozmazaný, ne moc důležitý, ale v tom středu vidí velice dobře. Že ona nezakopne nebo ji nesrazí větev ze zhora, toho si všimne, ale to zaostření má jen na tu kořist. A proti tomu právě ty bíložravci, kteří jsou ta kořist, tak ty zase nepotřebují se soustředit na jedno místo, ty potřebují vidět co nejširší obzor. Takže proto mají ty zorničky položený vodorovně a oči taky nemají vepředu hlavy, ale mají je z boku, ovce nebo kráva. A díky tomu oni mají velice široké to pole, dokonce některá zvířata umí každým okem koukat jinak, sami si ho řídí, umí prostě i proti pohybu. To člověk neumí, no? Všimněte si, když hejbnete hlavou doprava, tak se vám ty oči taky hnou doprava. To mají všichni predátoři, když to udělá ovce, tak jí to oko uhne na druhou stranu. Tak nesmíme to, že otáčet se, pan zvukař by se na nás zlobil, že tak. Se otáčíme vlevo nebo vpravo, já to stejně dělám, ale že ten svět dost krutý jako kořist a predátor, že jo? Já jsem se chtěla zeptat u těch kočiček, mě by zajímalo, mám strašně úzkou římsu. V létě na ní bývá nějaký ten trpaslíček, něco vkusného, květináč s květinou a tak podobně. A tu římsu si oblíbily všechny kočky z okolí.
Neschoděj nikdy nic. Já jdu kolem té římsy, trpaslík je dole, květináč mi spadne, jenom se tak malinko voženu. A chtěla jsem se zeptat, souvisí to s tím zrakem, anebo je to spíš jako její taková pohybová danost, pohybová vybavenost, anebo je to spojený s tím právě viděním? No počkej, a teď se ptáš na sebe, anebo na kočku? Na tu, co je mršná, umíš se vyhnout. A co se neumí vyhnout, kočku, to celkem vím. Ne, ten zrak v tom samozřejmě hraje roli, protože ona velice dobře dokáže odhadnout ty vzdálenosti. My jsme měli kočku, která skákala ze střechy k nám na balkon, kde byly šprušle, které byly opravdu přesně stejně široké jako její hlava. Přeskakovala 3 metry, vždycky se trefila. Jo. Takže to prostě tyhle ty zvířata, na tohle to jsou specialisti, takže proto mají ty orgány tak udělané a mají taky velice dobrou koordinaci oko. Oko, teda tělo. Takže to s tím souvisí. Souvisí to s tím určitě. Ovce ta toho moc nenaskáče, já jsem si vzpomněla jednu slezskou koledu, jak to tam je nějak, baran skáče, jo, krásná písnička, všem doporučuji, výborná, slezská. A Fatima k tomu poznamenává? Nevím jak ovce, ale taková koza, ta se dokáže pohybovat velmi šikovně po docela neuvěřitelném terénu. A od té doby, co jsem od jednoho památného výletu v Alpách rakouských vím, že dokonce i kráva se dokáže pohybovat ve velice, jako pro nás, až docela dost neschůdném terénu. Ono stačí zabloudit a pak si říct, že dojdete někam dolů po stopách krav. A jakým terénem teda nás ty stopy protáhly, to jsem se sama divila. A kam teda? No, nakonec jsme skončili u nějakého mostu zatýho bouřkou a nakonec teda pak strašně zablácený na silnici a všechno bylo dobrý. To mi Fatima připomněla takovou příhodu, když jsme kdysi byli na dovolené v Bulharsku, kde jinak bylo opravdu moc hezky, výborná kuchyně, všechno skvělé, hostitelé taky skvělí. No ale jednoho dne jsme se vypravili na procházku kolem moře, že jo, po pláži. A prostě ta cesta pořád nějak šla a najednou zmizela. Jo, ona prostě tam měli nějak jako zavedeno, že prostě cesty končí někde, kde jako nic není a moře pokračovalo. To dělají lidi, no dostanou se na to místo, lidi taky, dostanete se na to místo a tam už potom člověk nejde po cestě a tam už si hraje nebo se pase, nebo co taková koza může dělat, já nevím. Jestli si spíš hraje nebo se pase, on se tam člověk nepozná. No tak když se vrátím, když uzavřu tohle krásné téma o kočičích očích, jaká ta kočka má krásná očka, tak z pohledu vás vědců, kteří sedí tedy po mé levici a pravici, čím je tahle studie nejzajímavější nebo nejpřínosnější? No, tak je to takové shrnutí, plno těch věcí my ve vědě nebo ve vědě, prostě my jako lidstvo víme nebo spíše tušíme, ale vlastně nikdo to pořádně ještě statisticky třeba nespracoval, nepodíval se na to globálně, takže tihle ty autoři studovali hlavně tedy vyšší živočichy savce, nešli do ryb a do ptáku, kde je to složitější a prostě myslím, že 137 druhů měřili jim ty zorničky, jak se tváří a skutečně to vychází tak, že predátoři, kteří loví tak, že číhají na kořist, ji nehoní, ale číhají v záloze, tak mají tu štěrbinu vertikální a naopak teda ta kořist, která před nimi utíká, má horizontální a teď to teda víme, je to změřený, bo teďka už je to pravda. Jo? Já bych se chtěl ještě na něco zeptat, to je taková, jako, takový velký bonus té laboratoře, že si můžete jako doplnit vzdělání. Pro nás nevzdělaný lidi, to je hrozně velký plus. Prosím vás, kočka vidí černobíle nebo barevně? Tak, pardon, to je velice zajímavá otázka. Tak, všichni vyšší, nebo savci, mají dichromatické vidění. Oni mají, my jsme specialisti lidé, my máme trichromatické vidění, máme tedy 3 receptory pro 3 různé barvy. Většina ostatních savců má jenom 2 receptory a vidí tedy dichromaticky. To znamená, že vidí barevně, ale to rozlišení mají horší. A u člověka je to zvláštní, protože my ve skutečnosti jsme ještě nedávno byli taky dichromatičtí. To já jsem furt právě. Ne? Ale ten jeden receptor se nám zmnožil, takže najednou jsme získali jeden receptor velice podobný. A ještě na tom je hrozně zajímavá věc, že tenhle ten receptor je na X chromozom. Takže se může stát, a v té populaci už existují 2 takové maličko odlišné varianty. Takže u člověka se může stát, že některé ženy
mohou být až tetrachromatické. A to jsou potom takové ty ženy, co se pohádají o modrozelenou barvu až do krve, protože oni tam jasně vidí rozdíl. A chlap to teda nikdy vidět nemůže, protože prostě na to nemá receptor, nejde to. Jo. Jistě chlap ale nepozná Tyrkisovou, já vím. No je to tak, tak to je ta výjimka, ta vzácná osoba, která má velice dobrou rozlišovací schopnost v modrozeleném spektru, což ostatní lidé nemají. Takže jinak většina těch zvířat je teda vidí barevně. Ale já budu z tohoto tématu odcházet, možná, že i naši posluchači a diváci potěšení, protože my ženy jsme tetrachromatické, možná některé. Některé, ano. Jak se to měří? To se pozná. To se neměří, to se pozná v obchodě většinou. Jde do obchodu k tomu modrozeleným oblečení a poslouchá hned to zjistí. Ne, je to relativně výjimečné, není to častá záležitost, je to výjimka, ale dá se to změřit. No prostě rozpoznají barvy a ty, kdo nemají to tetrachromatické vidění, tak je nerozpoznají, nerozliší dva odstíny jemné. Ale nebojte se, muži, my vás taky nějak pochválíme. Naši rozhlasová laboratoři to tak bývá. Kočkomilové mezi námi spokojení. Téma se, myslím, dá krásně uzavřít, protože jste tak trochu v rozhlase, i když sedíte v divadle, tak teď by byla znělka. Tak, představte si znělku, jo, už tam je. Takže teď si můžeme mezi tou znělkou něco říct. A nalejt. No. Už si vždycky nalejváme vodu. Uděláme, jo. Teď se dá říct třeba uf a eh. Potřeme se různě. A kdyby to někoho zajímalo, to je bohužel rozhlasový pořad, tak já tam nemůžu nosit obrázky, ale mám hrozně rád. Tak já dělá to velmi, já vím, že to dělá velmi často. Ale já většinou nechám ty herce ty obrázky popisat, a kdyby se chtěli podívat, jak ty oči vidí, jo, tak vám to samozřejmě rád ukážu. Potom tady. No, pan doktor tady má opravdu neuvěřitelnou sadu různých očí a očiček z té konkrétní vědecké studie. Znělka běží ještě? Znělka ještě běží, aha, si povídáme tak jakoby mezi znělkou, jo, což a ještě můžeme, a jo, bajo, my to můžeme poslat do publika, nevadí to? No, rozumím. Jo, ale vy tam nevidíte, nebo jo? Jo. Neposíláme s sebou poznámky pro pokračování pořadu teď. Nemáte tam třeba seznam nákupu pro manželku nebo něco takového? Ne, ne, ne. Dopis od milenky a podobně. Ano, určitě, určitě. Já posílám. Tady chyba většinou sklo v rádiu. Kde máš režii? No, tady tam bývá sklo většinou. Tak, tak. Výborně. Tak tedy to druhé téma uvozuji titulkem, dvojtečka, můžou ženské hormony zachránit život? A otázka je takzvaně uzavřená, to mi novináři neradí uzavřené otázky, protože politikové třeba ty nám většinou pak nechtějí odpovídat, když klademe uzavřené otázky, ale tady naštěstí je to happy end, naštěstí je to prostě dobrá zpráva, takže vězte, že ženské hormony můžou i zachránit život. Totiž americká armáda si nechala udělat výzkum příčin válečných úmrtí od začátku invaze do Afghánistánu v roce 2001, promiňte, od roku 2001 do roku 2011. A z toho výzkumu plyne, že 80% ztrát na životech je důsledkem velkých ztrát krve. To ještě není samozřejmě ta dobrá zpráva, ta teprve přijde. Autoři studie zkoumali, jak probíhá selhání orgánů kvůli bakteriálním infekcím u pacientů, kteří ztratili velké množství krve. Oni to zkoumali nikoliv na těch válečných pacientech, ale na pacientech po úrazech. A prostě je to tak, že ta nákaza přichází někdy dny, jindy týdny nebo až měsíce po úrazu. A milí vědci to teda zkoumali na myších, jak to bývá, že jo? Myši jsou tradiční pokusná zvířata ve vědě. Kajetán je znám v naší sestavě rozhlasové laboratoře jako velký obhájce myší. Já bych chtěl, aby myš jako taková měla pomník. Nechápu, proč má pomník kostka cukru a nemá jí myš. Vážení a milí diváci a posluchači, bez myší bychom tu už dávno nebyli. Mám pocit. Přeju ti jich pár na chalupu. Až budu mít ty správné zorničky. Já pamatuju časy, kdy ve Vídni na takových těch velkých billboardech, kde bývají portréty politiků před volbama, oni nějaké buď regionální nebo větší volby, tam byly v době mého pobytu nějak poměrně často, tak najednou mezi těma volbama
tam, kde bývaly ty tváře těch politiků, najednou druhého dne po půlce Vídně byl obrovský samec myši, obrácený teda zadním koncem k publiku, takže bylo jasné, že je to samec myši. A u toho nějaký drobný text v němčině, co teda já už jsem mu rozuměla, ale jedna kolegyně anglická mu nerozuměla a ta právě pracovala na myších. A ta se mě ptala, proč tam najednou jako místo těch mluvících obličejů je ten myšák. Říká, no, protože Mojze německy, to je jako, to se říká jako penízky, jako aby se vám nerozutekly. A to byla reklama nějaké banky, aby se vám penízky nerozutekly. Já jsem myslel, že to byl výsledek těch voleb. My jsme mohli vyzkoušet v Čechách, že jo, taky místo politiků myšit. To byly pěkný plagátky. Ale která by to byla strana, nevím, ale to jsem nebudu zabíhat do politiky. Spíš teda nás, dovolíte-li, vrátím zase zpátky k tomu výzkumu. Tak tedy. Ta první část je vážná věc, prostě jednoduše zkoumali válečná, nebo snažili se pomoci zkoumat válečná zranění přes pacienty s podobnými následky po úrazech, no a zjišťovali, jak prostě probíhá to selhání orgánu a zkoumali to na myších, jak jsem říkala, jenomže ona se stala taková chyba. To se prý někdy ve vědě stává, jak mi myslím prozradí i tady mý hosté vědci, že jako se tak něco pokazí, ale ne vždycky je to... jako takhle řeknu, někdy je to k dobru věci. To je přesně tenhle případ. Místo pokusných myšáků jim, tedy těm vědcům, přišly samice. Pokusné myši. Pokusné myšky, jo. A samičky. A ty se zdály být pro tyto pokusy nevhodné, protože jim kolísají hladiny hormonů v těle. No ale vědci to riskli. Výsledek byl šokující. Všechny myši infekci, která selhání orgánů způsobuje, odolaly. Z čehož teda autoři naší studie, ta studie je samozřejmě na začátku, nebo tenhle ten, já bych řekla, celé to teprve začíná, tak autoři studie říkají, no tak je možné, že my budeme možná v budoucnu moci léčit válečná zranění pomocí ženských hormonů. Přehnala jsem to hodně, pane doktore. Ne, není to, v žádném případě to není přehnaná věc. Jedná se o to, ten výzkum už dneska je tedy aplikovaný, skutečně jedná se o to, že už je možno to testovat na pacientech. A celá ta záležitost je, že těm pacientům, kteří trpí akutní velkou ztrátou krve, se píchne estrogen, syntetický estrogen. A ono to způsobí, to má celou řadu fyziologických věcí, jako že to, jak to tady vidím, že to způsobí rychlejší bušení srdce, když dostane ten muž teda většinou pořádnou dávku a více tekutiny se ze svalů dostane do krevního řečiště a zvedne se tlak krve. A to v těch polních podmínkách, když je ten člověk zraněný, většinou stačí prodloužit ten jeho život o několik málo nebo minut nebo desítek minut, ale to docela často stačí na to, aby se ho podařilo zachránit. Takže to je skutečně ten výsledek je takhle, až takhle praktický. Doufujeme, že to nikdo nikdy nebude potřebovat a že je to jenom pro tu armádu. Ale mnohem zajímavější na tom je, jak oni přišli na to, že vlastně jak přišli na to, že to dělá ten hormon. Jo, to je skutečně je to tak, že během výzkumu něčeho trošku jiného, teda té sepse krevní, oni dělali experimenty na myších a přišly jim samičky a skutečně byli tam dva ti vědci a ten jeden, ono se to špatně hledalo, tak ten jeden vědec se jmenoval René Zellweger. A to se teda dost blbě hledá, tohle jméno. To byste zejména, když řeknete chirurgie, jo, protože tam se objeví vždycky nějaká herečka, která má plastiku. Ale podařilo se mi dohledat a to byl takový nedůvěřivý vědec, takový rigorózní a ten říkal, nebudeme dělat experiment se samičkama, to se nepoužívá, protože oni mají ty cykly a nejsou synchronizované, nebudeme. A ten druhý říkal, no ale už je máme, tak to uděláme. No tak udělali experiment, dopadlo to dobře, myši se skutečně všechny vyléčili, tak mi řekli, aha, tak u samiček to funguje, tak objednali nový samičky, udělali experiment. A nic, myši chcípli. A ten chlap říkal, ten René, říkal, vidíš, já jsem ti povídal, nedělejme experiment na samičkách, není to reproducibilní, nedá se to zopakovat.
Ale tady se právě ukázalo, že nestačí jen ta náhoda, ale ten vědec taky o tom musí přemýšlet a musí mít tu vůli dotáhnout tu věc do konce. Říkal, to je ale divný, že tak vyšlo. A začal přemýšlet, čím to mohlo být a dělal další experimenty, až nakonec zjistil, že shodou okolností jim nejenom přišly samičky, ale zároveň všechny čtyři samičky byly v tom cyklu přesně, když měli nejvyšší hladinu toho estrogenu. To byla úplná náhoda nad náhodu. Ale jemu to nedalo, chtěl vědět, proč to tak je a nakonec teda po několika letech zjistil, že se to takhle stalo. A tyhle náhody ve vědě jsou právě zajímavé proto, že je vidět, že na vědu ten člověk ani nemusí být nějak zvlášť jako chytrý, jo, ale musí být zvídavý a musí mít touhu zjistit, proč něco funguje tak, jak, a jak je to možný a nenechat. Těch příkladů je celá řada. Já jsem si tady našel třeba... Všichni určitě znáte vznik penicilínu, kdy teda sir Alexander Fleming odjel jednou na víkend a nechal misky, kde pestoval bakterie na stole, nezavřený a nalítalo mu do toho plíseň. Ale on je nevyhodil, ale podíval se na ně a říkal, a to je zajímavé, že tam, kde roste ta plíseň, tak ty bakterie nepřežily. No vidíte, ono to teď nefunguje, ty antibiotika... Ta antibiotika nám selhávají. No ale kolik lidstva zachránila do této doby, jo? Ale zajímavé teda bylo, že on ten penicilin neobjevil. On to zkoumal asi 5 let nebo 4 roky, se zabýval tím, jestli by se nedalo z té plísně vymačkat něco, co léčí, a pak to vzdal. A přišli jiní, kteří to teda nechal v tom umyvadle. On to, no, tenkrát už asi v umyvadle. Nebo kde to měl. No, a vlastně to potom Howard Florey a Ernst Chain teprve si to vzali a podařilo se jim udělat experiment, kde zachránili zase teda chudáky myši od infekce. A v ten okamžik měli pacienta, který umíral teda na nějakou nemoc, nevěděli, čím to je, a tak docela drsným způsobem vzali ten experiment, který dělali na myších, které tou samou nemocí zachránili od té samé infekce, a dali to tomu pacientovi. Jmenoval se Albert Alexander a vypadalo to, že se zachrání a 5 let skutečně, teda 5 dnů přežíval, ale pak jim došly ty trošku penicilinu, co měli, takže ho nakonec nezachránili. Yeah. Ale tenkrát se teda s tou léčbou na člověku moc nemazali, jo. Prostě byla příležitost, už to dostal. Já jsem si tady udělal poznámky, ten bloček jsem dostal, takže já bych to uzavřel, ano. Ještě ne. Tahle ta studie je velmi plodná. Já jsem tak jako vědecky pracoval a mám 3 body. Podle té studie jsme zjistili, že ženy jsou skutečně silnější, že jo. Odolnější. Ano. Od první, takhle se z herce stává vědec, kdybyste nevěděli. Nejsem silnější, jsem odolnější. Ano. Za druhé, moje druhá poznámka je izraelská armáda. Všimněte si, že v izraelské armádě rukují ženy. Asi vědí, proč se to má dělat. A třetí věc je, že vlastně je velká chyba v akčních filmech. Protože tam jsou ty postavy všichni, ti Rambové a tak, to jsou prostě testosteronáci, že to jsou takový ty jako velký chlapy, ale vlastně pak zjistíte, že nic nevydrží, že kdyby měli o trochu víc estrogenu nebo ženského hormonu, tak by to bylo mnohem lepší. Já tady celou tu besedu, než dám ještě slovo Fatimě Cočkové, přemýšlím o jedné krásné písničce, možná to někdo znáte, Krutá válka, jo, Spirituál Quintet, tam je jak, že jo, zní zvony z dálky, o čem to milý sníš, a teď ale najednou hoří dál plamen války, jo, a tak dále, no a ta dívka, ona jako v podstatě chce jít do té války s ním, tak ona takhle nevědomky vlastně předběhla vědu. Protože ví, že by ho zachránila, že jo? Ví, že by ho mohla zachránit, kdyby tam byla. No. Tady mě spíš zarazilo něco, co tady už bylo vzpomenuto, že velký problém u takovýchhle studií je, jak přenést poznatky z myší na člověka, když už nemůžeme vzít toho pacienta a hned mu píchnout to, co bylo připraveno pro myš. Čili skeptik by si položil otázku, jak na základě pokusů na myších je možné přenést ty poznatky tady na ty lidské pacienty. Ale protože ta zpráva, o kterou se tady opíráme, není zpráva o nějaké jedné publikaci, ale to je souhrn asi 10 let běžícího projektu, ze kterého je prací plno, tak já jsem si taky prohledala nějaké ty starší záležitosti. A narazila jsem třeba na velice zajímavé epidemiologické studie, kdy ti autoři sbírali data z nemocnic, který mají traumacentra, opravdu takový ty jako
situace, kde prostě se vozejí oběti úrazů od autonehod, od podobných záležitostí, lidi, kteří skončí na jipce a vlastně jenom dělali statisticky a epidemiologicky studie, jak dopadají s podobnými úrazy muži a ženy. A výsledek byl, že ve spoustě ukazatelů vždycky ženy se lépe uzdravovaly, méně umíraly v nemocnici, lépe přežívaly infekce. Samozřejmě taky jsou tam nějaké možná alternativní vysvětlení toho typu, že když si představujeme, řekněme, jaká část těch pacientů jsou jako na jedné straně stařenky, které porazil cyklista a na druhé straně motorkáři, kteří se rozsekali v rychlosti 140 km v hodině, tak jako následky jednoho a následky druhého nejsou úplně souměřitelné a přitom oba mohli skončit ve stejném oddělení. Ale přesto jsou tam i tyhle ty jako docela přesvědčivé epidemiologické studie. Já jsem si vzpomněl, a možná je to tím, že sedíme v divadle, tak jsem si vzpomněl na pana Kopeckého, který říkal takový citát, jeden jeho taková věta, když jsem bavil lidi ve společnosti o mužích a o ženách, tak pan Kopecký prý říkal, co po nás, jako po mužích, chcete. My jsme unavení středověkem, že? My už jenom jako dojíždíme. No, když už mluvíš o tom ježdění nebo o té jízdě, tak ono tam v tom článku, já nevím, jestli to není drb, ale v tom článku bylo spoustu takových krásných příkladů, jak se jakoby něco nepovedlo ve vědě, že jo? Tak tady pan doktor začal tenhle seriál, nebo ten výzkum a potom pan doktor Pačes, tak tady štuže pneumatikář Charles Goodyear asi, to znamená dobrý rok, ne? Goodyear se jmenuje, to je ten, jak je na pneumatikách napsaný, tak začal vulkanizovat pryš při náhodném kontaktu s vařičem. A že mikrovlnka vznikla tak, že se radarovému vědci Percymu Spencerovi roztekla v kapse čokoláda. Jo. Takže takovýhle příklady, a vy jich tady máte plno, pane doktore. No, plno ne, ale tak třeba tak ještě zrovna s tou gumou, to skutečně je tak, že on, ten Charles Goodyear, se snažil vyvinout nějaké různé typy gumy, tenkrát se ještě nevulkanizovala. Pro ty, kdo to nevíte, tak ta guma je do té doby, než se vulkanizuje, měkká. Ta vulkanizace spočívá v tom, že se zatepla, třeba se tam síra a zatepla se, udělají sírné můstky mezi těmi řetízky, díky tomu ta guma stvrdne a už pak nemění svůj tvar. No a on vždycky to nosil do té továrny, která vyráběla gumové předměty, a oni mu řekli, ne, tuhle tu gumu nepotřebujeme. A tak on zase šel a vyráběl jinou. A říká se tedy, že jednou tam přišel a jak takhle rozhazoval rukama, tak mu ten jeho vzorek vypadnul a spadnul na vařič. A opět to byl ovšem člověk, který potom pátral, protože přestože ta guma byla spálená, tak si všiml, že na té hraně, kde už nebylo to spálení ještě pořád, ale to nebyla ta normální guma, že je tvrdá, ale přitom pružná, nebo jak bych to řekl, a vlastně pokračoval pak v tom dál a teda díky němu máme pneumatiky a vulkanizovanou věc. Takže to byl opět člověk, on neměl rád, když se mu říkalo, že je to náhoda, že to objevil náhodou, on říkal, jo, náhoda, jo, ale člověk musí mít tu otevřenou mysl, aby tu náhodu, kterou potká, dobře pochopil, všiml si ji a zužitkoval. To není jenom o tom, že je to náhoda. Člověk To je romantika. Jestli bych mohla tu debatu tak jako do ní trošku feministicky přispět, možná si troufám tím, že jsme dneska na jevišti a je to takový pro mě běžnější prostředí, tak mám možná větší sebevědomí. Jak když jsem si tu zprávu přečetla, tak jsem říkala, no ale teda ty vědci, já nevím, kudy uvažujou, jak pokusní myšáci, teď přece, jak jsme se shodli a Fatima mi dala za pravdu, ty ženy jsou ty odolnější od přírody, ty vybavenější čely. Já mám spíš pocit, že spíš ženy jsou ty pokusní myši celý život. A že jestli to vydrží. Právě. Teď bylo dokázáno, že to právě vydrží. Už kvůli tomu kvůli té reprodukční schopnosti a kvůli těmhle věcem, tak jsem si říkala, ježiš, to je musí zaskočit skupina myší, aby na tohle přišli. Teď je to přece tak jasná věc. Že mají jako dlouhé vedení. No jasně, no, ne, ano, přišlo mi, že jim to dlouho trvá. Tam to je jinak. Tam je důležitý, že tuhle tu studii prováděli dva vědci. Kdyby tu studii prováděli dvě vědkyně, ona by možná netrvala 10 let. Kdyby paní Flemingová byla doma, tak tam ta plíseň taky není. To je pravda, no. A tak
Proč budeme chodit? To. Marie Curie Sklodovská se jmenovala Sklodovská a byla Sklodovská, že? Jistě. Já bych řekla, nepodceňujme ženskou inteligenci. Já, kdyby mě americká armáda nabídla, že mě bude financovat tak dlouho, jak potřebuji, tak by mi to trvalo ne 10 let, ale 20. A nebyla náhodou v tomhle pokusu žena a muž? Já mám dojem, že možná to byl nějaký smíšený vědecký tým. Ne, byli to dva pánové. Myšáci. Ale jinak to je pravda, určitě se na některé experimenty třeba ty myši samičky hodí více, ale obecně je to s těma samičkama obtížnější, protože oni mají ty cykly a vždycky, když to mi říkají. Pak nemají náladu na experiment a vždycky. Takže my se radši držíme těch samečků, i poslouchají, se prostě řekne, co já se taky dělat. Držím samečku, pokud je o mě. Já jsem dneska... jenom, a to ještě upozornil, aby se na mě Kajetán nedíval, tak jak já jsem nikdy žádný myši neublížil. Já dělám biologii jenom v počítači a živý zvíře mimo naší kočky doma vůbec nevidím. Jo. No to říká pan doktor tady, jo, ale Fatima nám určitě vysvětlí, jako jak je to s tím prostě prací s myšmi. Já jsem celou dobu přemýšlela, dneska jsem balila po dlouhé době balík na poštu, jsem to hrozně dlouho nedělala. A musela jsem tam zabalit nějaké modemy a takové hlouposti. A říkala jsem si, jak mě to nebaví. A tak si říkám, jak se balí myši, když se takhle vozí na vědecké experimenty, jako v čem cestují. Fatimo, jenom já do toho skočím, kdyby to bylo jako hodně krutý, tak já odejdu na chvilku třeba. Já jsem taky myši nikdy nebalila. Já taky jsem pracovala napřed na mikrobech a pak na rostlinách vždycky jenom. Ale dovedu si představit, že jako takové malé terárko, že se dá převést docela. A převáží, vidím, když nám vozí do zvěřince myši, takže jsou v takových úhledných papendeklových krabičkách se síťkou, aby jim to větralo, aby viděli ven. A jako teda Kajetán nechce nezlobí, tak netuší, že jsou třeba určeny někdy i jako potrava pro hada. Ale taky v pastičce se dobře převáží. Pozor na to, ten transport myší není žádná legrace, protože pěstovat tyhle ty experimentální myši, to je velmi drahá záležitost. Protože aby ty experimenty se daly opakovat, tak oni nesmí mít žádnou nemoc a nesmí taky hlavně získat žádnou virovou infekci, protože hodně těch experimentů se by to pak ovlivnilo. Takže třeba ty dámy většinou, které se o ty myši starají, tak než dojdou do práce, tak se musí celý slíknout, vzít si jiné oblečení, osprchovat pokaždý, když jdou dovnitř a když jdou ven, aby tam nezanesli, musí podepsat, že nemají doma žádného hlodavce. Takže to nemají žádná legrace a určitě se to nedá převážet. Ten tak, jsou na to speciální boxy a ty myši tyhle ty drahý myši, těch je pár jenom pak, protože je třeba například, tak abyste to věděli, tak samozřejmě dělají se geneticky modifikované myši a na tom se dobře studuje, co který gen dělá. A to se dělá tak vlastně, že máme populaci myší a v každý ty myši je jeden gen poškozený. A těch genů máme 20 000, takže máme 20 000 myší. A každá má poškozený jeden gen a pak to, když chceme zkoumat, co se děje, tak vezmeme tuhle a teď se to dá porovnávat. A to se všechno musí udržovat vlastně na několika místech, takže musí populaci těch myší, který se furt kříže, dělá se to. Takže mít takovýhle chov myší je poměrně drahá záležitost. Česká republika jeden má, tamhle v Krči. Tam by mohla stát ta socha. A před tímhletím by mohla stát ta socha. To je vlastně výborný nápad, tam je taková plošina. No. Na vlajku. Na sochu myši. No, to je vlastně... Pane doktore, a mají všechny ty myši jména? No jistě, samozřejmě. Těch 20 tisíc. Ale vždycky se to jmenuje podle té choroby, kterou pak myš má. Špatně vyslovitelná jména jako X256 bez drápku. Bez drápku. Není to 0,0. Ne, no, oni ty myši, aby se nepletly. Tak to není hezký, to se dělá tak, že se značí, že se jim stříhají drápky, teda drápky, prstíky. A podle toho se pozná, která to je. Jo. Takže... To je moci na mě. Tiše, já jsem se v laboratoři dozvěděl, vy to samozřejmě nevíte, jo, ale co všechno se myším děje, tak myším už se v rámci výzkumu pouštěl rock'n'roll, myším se v rámci výzkumu zapaloval tabák, a tak dál, a tak dál, a tak dál. Jo. Ale s tím místem na tu sochu to mám radost. Rostlinná fyzioložka dodává. Já tady moc děkuju Janovi, protože v podstatě, když si teď dosadíte za myš malou rostlinku huseníček talův Arabidopsis thaliana, tak už máme dobrý náskok na příští téma. Protože to je pokusná rostlina, se kterou se pracuje velmi podobně. Taky jsou tam ty
čisté linie, 20 tisíc různých linií té rostlinky, kterým chybí právě jeden gen a víme, který to je. Akorát na rozdíl od těch myší se to mnohem lépe uchovává, protože vám stačí malá zkoumavka na několik stovek drobných semínek a máte tu linii dobře stabilně uchovanou. A tak nejdřív uděláme prostě sochu pro myši a pro kytky můžeme taky udělat sochu před botanickou. Pro kytky snad záhod, ne? No. Tak, rozhlasové laboratoři, znělka, cink. Já se ještě obvykle, je spoustu lidí, co se točí kolem rozhlasové laboratoře, tak se ještě ptám své editorky, říkám, jestli jsme dlouzí nebo krátcí, jestli jsme moc upovídaní nebo ne, ona je někde tady v zákulisí, tak hodně. Ale hodně co? Jo, jsme dlouzí. Jo, tak já si sundám hodinky, protože jinak budu zastřelena, že tady dělám hluk do mikrofonu. U dalšího tématu já mám jenom jednu větu, takže já nebudu říkat nic. Téma třetí už uvodila Fatima Cvrčková, totiž zase dvojtečka. Jak se rostliny brání stresu? Vězte, že hodně bílkovin, ze kterých se skládají naše těla, nese na svých koncích dodatečně připojené zbytky kyseliny octové. Podobně je to u jiných organismů, včetně rostlin, ale proč? To bylo donedávna záhadou. Až teď vědci z univerzity v Heidelbergu přišli na to, že v rostlinných buňkách a zřejmě i v našich lidských tato modifikace neprobíhá, pokud se organismus brání stresu. O stresu bude v podstatě to naše téma. Pokusnou rostlinou se stala malá bylinka s bílými kvítky, již zmiňovaný huseníček rolní, který bývá častým výzkumným objektem genetiků. U toho huseníčku se podařilo zmíněnou úpravu bílkovin zablokovat, takže neměly ty bílkoviny ten octový ocásek. Fatima Cvrčková kývá, že neměly. To je pro posluchače. Pro posluchače, jo. No. A rostliny díky tomu, a v tom je poenta, získaly mimořádnou odolnost vůči suchu. Kromě toho se jim prodlužovaly primární kořeny a zavíraly průduchy. Autoři studie chtějí zjistit, jestli se i u živočichů podobné úpravy konců bílkovin účastní obrany proti stresu. A chtějí dát vědci případně podnět, ke šlechtění takových odrůd zemědělských plodin, které odolávají suchu nebo nemocem. Tak to jsme mnozí zažili letos v létě, že všechno možné vyschlo. Pamatuju si, jak jsme měli na zahradě vyprahlou trávu, takovou celou hnědou, nebylo to vůbec hezký pohled. No ale tohle zase vypadá jako happy end, že bychom mohli jako umět díky takovému krásnému ocásku na bílkovině odolávat suchu nebo dokonce nemocem. Možná, ne úplně. Je tam jeden zásadní problém a je to problém, že ono je těžké docílit to, aby se vlk nažral a koza zůstala celá. Ta odolnost vůči suchu je něčím vykoupená, docela podstatným, ale teď jako, jak se k tomu vůbec přišlo? Tam hlavní problém a hlavní otázka je, že vlastně u žádného organismu se nevědělo, k čemu tato modifikace je. Přitom se týká poměrně velké části proteinů. Jako, pardon, my molekulární biologové neradi používáme pojem bílkovina, protože bílkovina je to, co máme v potravě, protein je to, co je v živých buňkách, ale to je možná jako terminologická přecitlivělost. Ale tedy většina těch proteinů, většina molekul, někdy opravdu většina, třeba 60% nebo minimálně desítky procent má tuto modifikaci a nevědělo se, k čemu je. Teď neexistovaly žádné případy toho, kdyby, kromě kvasinek, kde to jakoby trošku ovlivňuje jejich růst, jejich schopnost využívání nějakých substrátů, jejich schopnost tvorby kolonií, ale ne tak, že by je to zabilo. Prostě ty buňky jsou trošku jiné, ale jenom trošku. Druhý případ, kdy se vědělo, co udělá vyřazení této dráhy s nějakým organismem, je jedna lidská mutace, která se ale projevuje, když se jako nešikovně sejde, bylo to teda v mužských plodech, protože tam to je zřejmě taky buď to nějaký jenom vázaný na pohlaví, buď přímo na Y chromozomu, anebo je to nějaký gen, který se používá v závislosti na tom, jestli je od maminky nebo od tatínka, tak
ta ztráta této funkce vlastně skončila časným potratem, takže zase neživotaschopným plodem. A teď u těch rostlin, jak jsem již zmiňovala, ty velké sbírky linií, kterým chybí právě jeden gen, tak také existovaly linie toho huseničku, kterým chyběl jeden podstatný gen z této dráhy a nemohli tu modifikaci proteinů provádět. A tam také, pokud se to sešlo tedy od maminky, od tatínka, od pilu i od vajíčka, tak zase výsledkem bylo vlastně prázdné jalové semeno, ve kterém se nevyvíjelo embryo. Takže to vypadalo jako něco strašně podstatného. Ale v téhle nové studii se právě podařilo docílit toho, že se tato dráha vypne až později během života. A ukazuje se, že pokud s její účastí proběhla časná fáze vývoje, tak v dospělé rostlině to vypnutí až tak moc nevadí, naopak jí udělí velikou odolnost vůči stresu. Ovšem velikou odolnost vůči stresu v podstatě proto, že zapne permanentní odpověď na stres. A ta permanentní odpověď na stres holt znamená, že ta kytka v podstatě vypadá jako bonsai, ale je úžasně odolná vůči stresu. Je maličkatá, plodí minimálně, je to takové opravdu místo toho, aby to bylo takové hezké zelíčko, co řekněme jedním exemplářem rozety byste naplnili nějakou bagetu, když byste k tomu přidali rajčata, tak je to velký jako nehet u palce, ale vydrží to 14 dní bez zalejvání a pak zalejete a roste to dál. Čili z hlediska aplikace na plodiny jsou tam jisté ještě mezery. Dá se to někde koupit, Fatimo? Taková kytka? Ta odolná? No. Ta odolná asi ne, ale jinak ta přírodní, ta se dá Arabidopsis thaliana, čili huseniček talův, je běžný plevel i v našich poměrech. Já bych tu odolnou spíš potřeboval. Aha. Ale ona je odolná taky dost. I tato. Já jsem se právě chtěl Fatimě zeptat. Já zase jsem si udělal poznámku k té větě jedné. U kytek stres rovná se sucho. Můžeme například to tak sucho, jako zjednodušit. Sucho je jeden z mnoha stresů, taky to může být. Přelití, zima, horko, moc světla, málo světla, sešlapování, průvan, ožírání, průvan, kyselost. Takže já jsem kyselá zjistil, půda, těžké kovy, téměř to jednoduché. Zahnívání substrátu. Takže jsem zjistil, že jsem vystresoval za, já nevím, kolik let, třeba 20 let, jsem vystresoval už hodně kytek doma, zvlášť tím suchem, a já nevím, jak vědci, ale většinou teda, kdybych měl parafrázovat ten název, jak se rostliny brání stresu, tak mé rostliny se brání stresu tím, že pojdou většinou. Teda. No a některé ty rostlinky mají rádi sešlapávání, že jsme tady mluvili o tom, že... To já ani nemusím sešlapávat. Oni uschnou prostě. Já je přelejvám. Ty taky stresuješ kytky? Mě hnijou, ano. Na tom parapetu vedle trpaslíka. Je spousta vystresovaných květin. Jo, jo, jo. No to je právě to šlechtění. U nás doma taky přežijou jenom kytky, které se jí slibují v tom, že napřed se hrozně zalejou a pak zase dlouho ne. A tak jsme během let prostě získali takový druhy, který jim tohle vyhovuje. A máme prostě podle toho v květináči to, co... Ani jste na to nepotřebovali ušmykávat kyselinu octovou, jo? Ale tohle to je vlastně hrozně zajímavá věc, protože proč je tato studie byla tak vysoko ve velice kvalitním časopise, je proto, že ta úprava toho proteinu je úplně běžná. Víme o ní už 20, 50 let. A je všude, a není to jenom 60%, je to 80% všech proteinů o vyšších buněk, u eukaryot, u nás, u člověka. A opravdu se za těch 20 nebo 30 let nezjistilo, k čemu je to dobrý. A přestože to musí tu buňku stát hrozně práce a dělá to. A u těch organismů, tedy u těch živočichů, u těch živočišných buněk se na to nepřišlo. A tohle to je takový hezký příklad té vědy, že když to nejde přímo, tak to vezmeme oklikou, tak u těch rostlin se to dá ty experimenty dělat trošku jiným způsobem, ta rostlina reaguje maličko jinak, ale ty základní mechanismy, a to je krásná věc, ty jsou úplně stejné. Ta úprava tou kyselinou octovou je úplně stejná u nás, u psa, až vlastně u té kvasinky a u rostlin taky. Takže to je vlastně, z tohoto hlediska je to velmi zajímavé. Pane doktore, já teda trošku žasnu tady nad tou zprávou, protože když jsem ve stresu, jo, tak i můj přítel se běží rychle schovat a myslím si, že nedokáže přesně někdy vědět, nakolik v tom věřím, jestli
zelitá nebo vysušená. Nikdy přesně neodhadne. A nejhorší je, když se mě chlácholivě zeptá, nejsi ve stresu, miláčku? Tak to je, jak když mi zamává muletou rudou. Ale já jsem si jako říkala, to je zvláštní, protože to dnešní diváci a posluchači rozhlasu si možná uvědomili, že tady se strašně často mluví o octomilkách. To jsou takový ty odporný malý mušky, co furt nám lítají z dřezu na podzim. A furt se říká, že octomilka má víceméně stejnou stavbu jako já. Jo, potom se mluví o pokusných myškách, jo, na kterých se odhadne, jak člověk bude reagovat. A teď tady nějaká kytka, o který ani nevím, ani nerozeznám, a zase říkají, že zase, že odhadnou, že má ta květina úplně stejný stres jako já. No tak mně to přijde takový trošku neuvěřitelný, abych řekla pravdu, porovnávat to, co cítím já a ta maličká kytička. Najednou taková ta věta, jako my jsme páni tvorstva, my jsme na vrcholu pyramidy, to zní, co? Jak to říkal Mowgli nebo kdo, Bagheera v Krize džunglí, jsme z jedné krve, ty i já, je, no. Jsou to ty samé buňky. A přitom by stačilo, rozumíš, přitom by stačilo, že jsi ve stresu, jako... Típnout od 100 milku. Ne. Jako jsem ve stresu. Tak co, tak půjdu psychologovi k psychiatrovi? Ne. Já jsem malýho panáka octá. Prostě skleničku malou jako octu, jo. Dobrý, no. A teď Fatima říkala, že kyselá půda špatně. No, alkalická taky, ale to je pro kterou rostlinu. Ale ono tady je ještě jedna věc. Pro nás být ve stresu, ať už si to definujeme jakkoliv, zejména kdybychom to definovali vědecky, což je zase poměrně strašně technická definice. To nebyli dlouho strašně. Tak být ve stresu pro nás znamená něco úplně jiného než pro tu kytku. Protože my, jakožto živočichové, nadaní schopností z vlastní vůle měnit své prostředí. Tak když opravdu jsme ve stresu, tak to znamená, že jsme neutekli včas a že jsme se nedokázali včas uklidit a že už se nám děje něco hodně zlýho. Rostlina, ta nemůže utéct, tak ta se musí naučit s tím stresem žít. Naučí se žít se suchem například tak, že přivře průduchy, aby jí neutíkala voda. Tím pádem nedostává oxid uhličitý, nemá z čeho fotosyntetizovat, nedivme se, že je mrňavá, jako v tomto případě. Řekni, kde ty kytky jsou někde... Tyhle husejničky jsou někde tam, kde je to sucho ohrožuje úplně stejně jako tu moji trávu na zahradě, anebo... No, to je typická rostlina, řekněme, stržených břehů, výkopů, mezer v dlažbě a takovýchhle jako nevábných železničních náspů a takových čerstvě zvoraných polí. Myslím, že to zasadím doma, no, to je taková kytka pro mě. Jestli kdo zná pastuší tobolku, tak si všimněte, že takový ti tvorové, co vypadají jako pastuší tobolka, nemají vždycky jenom tobolky, ale někdy vypadají spíš jako taková miniaturní řepka, mají šešulky, jako by lusky. A ty, co vypadají jako miniaturní řepka, to je velmi pravděpodobně Arabidopsis, čili huseníček, nebo aspoň Arabis. Tak v tom téhle rozhlasové laboratoři v tuhle chvíli figurovali jako hosté huseníček rolní Martina Hudečková, Kajetán Písadovic, na viděnou a naslyšenou, Snělka, a my dva hosté si trošku vydechnou, aby jsme tom stresu nepokračovali i na rozhlasovém jevišti. Chviličku si vydechnou, možná i pro tam, jak budete chtít, ale my dál pokračujeme v naším netradičním pořadu besedě vědců a herců. A já v té pauze si musím uspořádat stránky, protože jsem si je přeházela obráceně. abych totiž vás teďka, děkujeme za vodu, abych vás přivedla k našemu dalšímu rozhlasovému tématu, rozhlasovo-divadelnímu tématu, abych vás přivedla k našim dalším dvěma hostům, kterými teď právě jsou, na jeviště přicházejí Kamila Špráchalová a Lumír Olšovský. Jste tady doma, Lumíre, vidíte na tomhle jevišti. Ne, já se teďka tady cítím úplně cize. Cítím se tady správně, cize. Jste tady správně. Vy jste všichni zaběhlí v tomhle pořadu, že jo? Pochopil jsem to. No to jsme, ale vy jste zase doma tady, tak nám prozraďte něco, co jako ještě jako mimo mikrofon rozhlasový. No jako doma, Kamilo, ty jsi taky na jevišti jako doma. Tady jsem doma tady... trošku a Martina Hudečková tady taky trošku doma. Výborně.
No. Vy chcete, abych něco říkal prostě? Ne, já jako si tak říkám, když jsem přicházela na tohle jeviště, tak jsem ve tmě absolvovala tady několik schodů, ano. A říkala jsem si, jak to ti herci zvládnou, mě tady vždycky vylejzají v té tmě, nebo... Oni ti herci taky se občas teda hodí držkopády. Tak dvakrát jsem tady upadl na tom jevišti, takže už si můžu říct, že jsem tady jako doma. A jaké to bylo roli? My tady hrajeme takový zvláštní muzikál, kde se střídáme asi v 15 rolích. Jmenuje se to Miluju tě, ale. Takže nevím, v které té roli, jestli v roli toho senilního dětka nebo toho pubescenta. Nevím, v které jsem. To bylo hodně stresu v téhle roli, jo. Jistě. Snad víc ještě než před tímhletím natáčením. Nevyzkoušíme na Huseničku. Tak všichni jste si nalili vodu? Pan doktor, ne. Já musíte nenalil. Napravit, pardon. Jo? Co je? Správně, musíte mě instruovat úplně o všem. No. Kdy se mám nadechovat, kdy mám mluvit, kdy mám mlčet. Tak. No, taky pro nás je to ale taky hrozně napínavá věc, protože já jsem na takové napijevišti vlastně tady, poprvé. Takže dneska já naopak získávám hrozně informací v zákulisí, jak se to dělá a jak se jmenují ty jednotlivé věci. Tam to je úžasný. Já jsem tady dneska na vzdělávacím takovém kurzu. Hrozně se mi to líbí. Pro mě je nezvyklá teda kombinace, že v rádiu sedíme, ale nejsme na jevišti a já jsem na jevišti zvyklá se velmi pohybovat a sedět na jevišti teda zvyklá nejsem. Já teda, promiňte, já mám teda s jevištěm ještě tu zkušenost, že většinou na to jeviště jdu s nějakým naskoušeným textem. Víš, Kamilo? Ano. A teď to vypadá, že pravděpodobně budu říkat texty, které vůbec se sem asi nebudou hodit možná. Vy máte to natrénovaný, ale... Jste tady správně teda, dneska to bude... Jste tady správně, posloucháte a naši posluchači rozhlase budou poslouchat rozhlasovou laboratoř, takže to teďka pro účely rozhlasového vysílání. Posloucháte laboratoř, pořad vědců a herců. Dnes pro týden vědy mimořádně natáčenou v divadle Palác. Ještě jednou dobrý den. Další téma naší rozhlasové laboratoře má podtitulek Co všechno může umělá kůže. Jeho korejští vědci totiž vyvinuli elektronickou kůži, která dokáže změřit tělesnou teplotu, srdeční tep i puls a umí také na dotek rozpoznat změnu vlastností materiálu. V uvedených pokusech šlo o prozaickou záležitost, totiž rozpoznala směrkový papír. Dokonce prý dokáže reagovat na zvuk. Si musím pak nechat vysvětlit, jak to funguje. O této studii se mluví jako o velmi důležité, protože nikdo z vědců nebo žádné z vědeckých pracovišť doteď neskoušelo odpovídat nebo mít takový materiál, který by dokázal odpovídat na několik druhů podnětů najednou. Jiný druh umělé kůže posílá signály přímo do nervových buněk. To se zatím vyzkoušelo jenom v laboratorním prostředí, ale je to nadějné vyzkoušet i jinde. A od skutečné kůže se zatím tento druh plastu ještě dost liší. Tak to jsme se najednou ocitli od huseníčku, takové milé rostlinky z železničního náspu, ve sci-fi příběhu. Pane doktore, jste říkal, že jste u těch počítačů, molekulární genetik od počítače, tak prosím vás, popište nám tu kůži, ať si ji trochu představíme. Tak tady vlastně tohleto téma, to se sestává vlastně z několika takových podtémat. A to je sice, jak vytvořit nějakou detekční metodu, která by se chovala více tím biologickým způsobem. To, co zatím technologicky umíme, většinou je nějaké jednoduché čidlo, které třeba zdvojíme, strojíme, nakonec se z toho udělá kamera, ale pořád je to vlastně jedna záležitost. Kamera prostě snímá světlo, má tam teda těch čidel třeba dneska už 5 milionů na foťácích, ale pořád snímá vlastně jednu záležitost. Proti tomu kůže, jako lidská nebo kůže jakákoliv organismu, je fantastická v tom, že vlastně reaguje na mnoho podnětů, ale hlavně ona i ty podněty částečně tomu mozku předzpracovává. Ono vám do toho mozku pak dojde už ten signál tak jako předpřipravený. A to je přesně to, co bychom chtěli umět, o té přírody se naučit. A má to dva důvody, proč to děláme. Jeden z důvodů je, že bychom chtěli takovouhle elektronickou kůži používat třeba na budoucích robotech.
tak, aby dokázali reagovat prostě podobně, a ne, že mají jenom jednu kameru, která kouká takhle na jedno místo, a když zrovna nekouká tam, kam má, tak ten robot je bezmocný, necítí, že do něj zezadu něco naráží. Takže to je jedna z věcí, kdybychom chtěli mít elektronickou kůži. A ta nemusí úplně nutně mít vlastnosti jako ta biologická. My potřebujeme, aby ten senzorický aparát reagoval na velké ploše, ale aby zároveň ten robot sebou nemusel nosit obrovský počítač, který to dokáže v reálném čase zpracovat. No a pak druhý typ elektronické kůže je ten, který by nám pomáhal k nějakému monitoringu u člověka. Tahle ta umělá kůže teda není určena k tomu, aby nahradila tu kůži biologickou. Ty experimenty s nahrazením kůže, ty se taky dělají, ale tam se jde čistě biologickým způsobem, nějakou transplantací nebo přes ty kmenové buňky. A tady ten druhý experiment, to spočívá v tom, že vlastně vy dostanete třeba náramek a ten náramek dokáže detekovat na vás mnoho různých parametrů a vlastně online v reálném čase dávat zprávu o tom, jak vám je. Je to v podstatě takový detektor lži, jo, ale nemusíte si kvůli tomu sednout k tomu stolečku a nemusí u vás sedět ten člověk, který vás měří, a nemáte všude takhle ty čipy. To je takový velký bratříček. Velký bratříček, ale samozřejmě dovedeme si představit, kdyby tohle fungovalo, takže to využití u různých pacientů by bylo úžasné. No a jinak, jak ta kůže vypadá, tak oni se inspirují, to je celý obor, samo říká bionika, je to inspirace tím, jak to dělá příroda, všichni znáte suchý zip, a tak to je jak taky ty kuličky, co se hodí, se přichytí, tak z toho je to obšlehnutý. Takže tyhle experimenty nebo tyhle ty technické věci jsou dělané na základě toho, jak vypadá kůže, takže to má jako jemnou vrstvičku nahoře, pak jsou nějaké ty nanočástice, grafen, což jsou vlastně planární molekuly, rovinaté molekuly uhlíku, svázané do vlastně šestiúhelníků. A vlastně pod to je třeba vložené zlaté elektrody, které tedy, je jich tam miliony, a ty to zároveň snímají ten signál teda a zároveň ho předzpracovávají, takže pak už z toho vede těch drátků třeba jenom 20. A přesto se dá na základě toho výstupu určit, co ta kůže cítila. No a úžasný je, že už rozumíme ty fyziologii buňky a mozku tak, že skutečně v tom jednom experimentu udělali to, že takovouhle kůži, o které věděli, jaké signály vydá, dokázali napojit na živý organismus, a ty nervové buňky, zase chudák myška, tak ty nervové buňky na to reagovaly. Ne, že by se to ta myš asi uvědomovala, ale minimálně, když se na tu elektronickou kůži víc zatlačilo, tak ty signály byly silnější, když se zatlačilo méně, tak byly slabší. Takže dokážeme už udělat interface. Pane doktore, vezměme to postupně, aby jsme se v tom vyznali a zorientovali. Tak z čeho mám teď husí kůže je, že prostě mě napojujou na ruku nějaký náramek, to jsem jak ty vězňové, že jo, to je teďka móda, ne? Že když nemají dost místa ve věznicích, tak dají náramek a ten člověk je doma, i když je vlastně base. No a teď jako mi dají na ruku náramek, který leco změří, takže jak se to mám představit? No, výhoda takovýhle kůže je, že to skoro není vidět, je to lehoučky, takový páseček mikro, takže to vůbec nepřekáží. Zároveň skrz to může ta kůže dýchat, není to jako když máte hodinky, které někomu nevadí, někomu vadí. Ale já nevím, to využití těchto těch opravdu skutečně nových objevů je, myslím, ještě velice daleko, ale směřuje to tam, no, prostě budeme mít takovýhle nástroje. Tak ještě než dám slovo Fatimě Cvočkové, poprosím tady. Mě by hrozně zajímalo, proč jsou ty elektrody zrovna zlaté. Mě taky. No tak, když mám na to dát někdo peníze. Ne, já myslím, že to nejlíp vodí, že to je nejlepší kov na tohle. Tak ale můžu být i platinové. Abych se přiznal, teda já nejsem technik. To by možná tady z publika někdo věděl podstatně líp, proč zrovna zlatý. No, publikum, nevíte náhodou? Asi ne. Dobře, ví Fatima? Já bych tak čekala, že zlato, wolfram, případně platina mají jako kromě teda té dobré vodivosti taky tu vlastnost, že nepodléhají tak snadno chemické zkáze, oxidaci a podobným věcem, zejména kdyby to mělo být v nějakém vlhkém prostředí, třeba jako v tom pokusu s těmi nervovými buňkami. To teda ani už nebyla myška, to byl kousek myšího mozku udržovaný uměle při životě někde v nějakém médiu v misce. Ale mě na tomhle výzkumu nejvíc fascinuje představa, o které ku podivu v tom komentáři se moc nemluvilo, tam se vedly takové jako mediálně zajímavé řeči o tom, že třeba jednou budeme vyrábět protézy, které budou mít hmat. Ale mě
na tom první napadlo, třeba budeme jednou posílat na Mars roboty, kteří budou mít hmat. A právě kvůli tomu mi připadá tenhle výzkum jako hodně zajímavý a hodně nadějný. Jste tady ještě nehráli, Lumíre, na tomhle jevišti, už tady úrazy tu byly, ale... Promiňte, já jsem v němém úžasu teda, jak, kolika věcem a jak do hloubky rozumíte. Já jsem skončil teda asi u první věty, kdy jsem si začal představovat toho robota s umělou kůží, jak jste to nadepsali, tenhle ten příspěvek. A hned jsem si představoval, jestli budete tak dál, a vy určitě tomu rozumíte, proč člověk vlastně má tu husí kůži, proč já ji mám teďka na celém těle, a jestli něco takového byste tu umělou kůži taky naučili. No tak to je odpověď na stres, to už jsme tady dneska měli. Člověk potřebuje... Taky jste tady měli stres? No, dneska už jsme tady stres jednou probíhali, a tak potřebuje člověk buď to víc dýchat nebo míň, no, potřebuje tělesnou teplotu udržet jenom v těch důležitých orgánech, když přijde stres. Tak vám ochladnou končetiny, protože se krev nahlne dovnitř těla, aby chránila to důležitý. Takže to se u robota nepředpokládá, že ten stres přijde. No tak nakonec, dneska to možná nepředpokládáme, ale třeba se to taky jednou stane. Proč ne? Je to velice efektivní způsob. Když přijde moc signálů z vnějšku, že se děje něco špatně, tak je lepší se zabalit a počkat, až ten stres, buď to utíct, anebo počkat, až ten stres prostě přestane, tak třeba nakonec to jednou bude taky použitý. To jste mi připomněli, jak jsem měla jednou ve studiu rozhlasovém věhlasného pana profesora odborníka na psychosomatickou medicínu, a on jako vypadal, že takový hodně zamyšlený, přemýšlí o těch mých otázkách, a potom v jedné chvíli říkal, já se musím tady uklidňovat a já tady pěstuju autogenní trénink, abych se uklidnil, protože jsem ve stresu. Takže profesionál, odborník na psychosomatickou medicínu v té chvíli jako zkoušel sám na sobě, aby se uklidnil v rozhlasovém studiu, autogenní trénink. Kamila Špráchalová chtěla poznamenat. A vy jste říkal u toho potenciálního robota, že vlastně tu kůži bude mít proto, aby cítil nebezpečí. Ale mně by se líbilo i obrácně, mně by se vůbec líbila představa domácího robota, který by dělal spoustu věcí, a třeba by ho za odměnu pohladila a on by zavrnil. Domácí robot, na to se hlásí určitě Fatima, ta by taky brala domů. Nemám tuto zkušenost, mám kolegu, který si pořídil robotický vysavač. A my jsme si ho trošku dobírali, protože v té době zrovna běžela taková mírně nechutná reklama jedné pojišťovny, která souvisela s tím, se setkáním bílého koberce, štěněte a robotického vysavače, a uvědomila jsem si teď, jak to poslouchám, jsem si na to vzpomněla, uvědomila jsem si, jak by například bylo důležité, aby případný robotický vysavač uměl rozpoznat, když narazí na něco mazlavého. To já nevím, jestli doma pěstujete, nebo ne, jestli používáte k úklidu robotický vysavač. Jako u mě ta science fiction skončila u automatické pračky a já vydržím, já myslím, že to dělají autistický děti, jakože půl hodiny se koukám na to točení bubnu. Já nevím, co bych, jak dlouho bych koukal na robotický vysavač. Co umělá kůže na ruku, takhle na rameček, to ne. Ještě na tu moji kůži, že bych ještě pořídil si umělou, aby poznala víc, než poznávám já sám. Já nevím, tyhle ty experimenty, to je kůže. Skutečně tady se bavíme o tom, že se pokoušíme udělat podobný systém, který by dokázal tu informaci vnímat na mnoha senzorů, ale zároveň dával už smysluplnou odpověď, jo? A nemusí to zpracovat, udělat to jaksi automaticky. Ale jinak je plno experimentů, které směřují k těm kyborgům, kdy tedy se do člověka dá nějaký senzor a už je možno, a byl experiment i na člověku udělaný, že byl senzor, který reagoval na teplo a měl ho ten člověk napojený na ruce, na nervy, a poznal jako svojí hlavou, že ten senzor cítí teplo. Tak takovýhle experiment už byl udělaný. Zajímavé je, že to už je před někým, no já nevím, to by dělal nějaký takový, to se nesmí, nějaké experimenty, samozřejmě nějaký lékař udělal, ale někdo to dělal na sobě, jako fanda těch kyborgů, a byly to krásné články, ale od té doby ho není slyšet, tak nevím, jak to dopadlo. Nevím, jestli to nebyl ten pan profesor z Británie, Kevin Warwick, já si pamatuju, je to už myslím, několik let, když jsem začínala dělat můj rozhlas, když jsem začínala s rozhlasovou prací, tak pamatuju si, že
tady byl, on se myslím jezdí docela často a právě vyprávěl, že sám na sobě podnikal tyto testy, prostě zvláštní propojení člověka a techniky v jedné osobě, ale taky jsem už dlouho neslyšel, ale možná je to jenom moje chyba. Ale například kochleární implantáty, což je úžasný vynález, to je pro neslyšící kochleární implantáty, ještě před 10 lety nemožná věc, když někdo měl tu smůlu a narodil se a špatně slyšel, tak prostě špatně slyšel až do konce života. A dneska se 90% těch nemocí vyřeší tím, že člověk dostane naslouchátko, ale to naslouchátko nepřenáší zvuk do bubínku, ale pod lebku se dá malý počítač, který se napojí přímo na nervy, a to sluchátko předává tomu počítači ten signál a ten to přidává rovnou do mozku a ty lidi se znovu naučí slyšet a jsou schopni telefonovat. A to je úplně úžasná věc. Jediné, co je, že to je dost drahý a oni na to nedostávají peníze, takže to dostanou. A pak, když se jim to za 10 let rozbije, ten magnet, a tak už na to na podruhý nemají, protože už nepojišťovaný zaplatí. Ale jinak vlastně se nám podařilo tuhletu vadu vymítit, jenom skutečně některé případy nejdou tím způsobem vyléčit. Tak jo, tak dneska už nevidíte skoro ty lidi, kteří by znakovali, protože prostě už můžou slyšet. Ale tak kdybychom tuhle metodu s tou umělou kůží třeba zkusili použít pro účel prospěšný a praktický, jako když potřebujeme vědět, co dělá naše babička, vědět, jestli je v pořádku zdravotně. Já si pamatuju, teď si vzpomínám, že jak to bylo u nás v rodině, že nosila na krku takové tlačítko a když jí nebylo dobře, tak to tlačítko mohla zmačknout a tím se sestřička zdravotní dozvěděla, že jako není v pořádku. Tak jako je trošičku tento experiment cestou k tomu, jak pomoci lidem v takovýchhle situacích, nebo to ještě není tak daleko? No, ten jeden experiment je přesně takhle designovaný, protože když je to na takhle pomoc, tak se na to tak dobře sehnat peníze. On taky ten výzkum se dělá hodně podle toho, na co můžete sehnat peníze. Takže takovýhle monitorovací systém, to bychom chtěli a je to jeden ze způsobů využití. A co takhle boty z téhle chytrý kůže? Kdyby zapršelo, že by se kůže stáhla nebo jako nějak jako změnila nebo něco, je to možný? Já nevím, jestli to je možný. Jsem přesvědčený, že to jednou možný bude. Tak jestli se někomu vyplatí do toho investovat peníze, tak si myslím, že ano. Když jsou boty proti lásce, tak můžou být i boty z chytré kůže elektronické. No, já myslím, že jako už je na to nakročeno, protože nebudu jmenovat firmu, abych nedělala nenáležitou reklamu, ale koupila jsem si sportovní boty a když mi poprvé promokly, tak jsem z nich vytáhla ty vložky a tam bylo vevnitř něco, co vypadalo jako takový ten čip, co se lepí na zboží, aby začalo houkat rám ve vchodu do obchodu, a nebylo to. Pak jsem se dočetla, že to jsou boty, které už jsou připravené na to, aby sportovec mohl mít na kotníku senzor a do chytrého telefonu si přenášet, jak došlapuje a jakou má frekvenci kroků a podobně, což vůbec mě nenapadá. Proč bych to já měla někdy potřebovat? Nevíš, třeba se to přenášelo někam do CIA? Musíš doufat, že si to budeš číst jenom ty a ne, že ti někdo bude sledovat, jak došlapuješ. Ne, jednak jsem neměla ten senzor, jednak jsem to právě při prvním promočení těch bod zřejmě utopila. Aspoň, že je nějaká obrana. Což tak? Takže v rozhlasové laboratoři a i v dnešní divadelní laboratoři na Týdnu vědy jsme se prošli v botách z umělé kůže a já se dívám na pana režiséra, jestli ještě s náma spokojený, jestli je, tak může jako zamávat, že jako pořád ještě tam je. Jo, mává, že ano. A své editorky se zeptám, jestli jsme správně na čas. 76 minut, výborně. Takže pokračuje rozhlasová laboratoř. Dolejte 76 si... minut, to je hodně, to nás všechny vystříháte. Já jsem si říkal teď, jak jsme v tom divadle, vy jste byli v šatně, že jo? Jste viděli tam ty kostýmy na ramínkách, jestli to bude takhle dál a herci budou mít potom v budoucnu možnost si zvolit tu umělou kůži pro ten daný charakter, že by ta kůže třeba začala hrát i ty charaktery, že jo, tomu člověku. Mimiku. Pak se oblíkneš, jdeš k partnerovi a říkáš, co je s tebou? A on řekne, já dneska nejsem ve svý kůži. Ne, že by si vzal špatný ramínko. Vzpomínáme takový krásný zážitek, kdy jsme kdysi
to už asi 15 let se spřáteli, byli na Šumavě v Hořicích a tam se hrají, tam je obrovská tradice hořických paší, jestli jste o tom slyšeli. Jo. Celá vesnice účinkuje v představení hořických paší. No a my jsme neměli kde spát, prostě jsme si nevyjednali nocleh a nevěděli jsme, kam hlavu složit. A to bylo večer před tím představením. A tak jsme tam tak chodili po té vesnici, nebo o vesnici, no to je spíš městečko, aby někoho neurazilo. No, tak jsme tam chodili nevěda, co dělat. A pak nám někdo navrhl, že můžeme přespat v kostymérně. To byl zážitek. To jste měli pocit, jako že se tam procházejí různé generace herců. Jako to teda jsem nikdy ještě nespala v kostýmu. No ale kostymérna na pašiový hry, to je samej čert. To jste se tam museli dost bát, ne? Tak, jak jsme to zvládli a bylo to krásný. Tradice z od barokních dob, to je nejdýl hraná lidová. Byl krásný studentský happening. Hmm. Jsme byli ještě studenti. To bylo hezký. Tak jo, takže v naší rozhlasové laboratoři pokročíme dál a máme před sebou ještě dvě témata, takže pevně doufám, že vás to bude bavit, milí a vážení diváci tady v divadle Palas a i milí posluchači, kteří to pak uslyší v sobotu v 10.10. Jsem už něco prozradila. Tak, další námět dnešního večera a dnešní rozhlasové laboratoře se jmenuje Jak vypadá mapa lidských doteků? Konečně něco méně umělého, lidského, vřelého, trošku romantiky. Samozřejmě doteky, ať už jde o potřásání rukou, poplácání po zádech nebo po libek, jsou důležitou součástí mezilidských vztahů. Ale sami víte ze své zkušenosti, že ne vždycky máme to stejně nastaveno. Někdo třeba je zvyklý se objímat se svými přáteli, někdo méně. Ve Francii, vzpomínám si, když jsem byla, tak tam jsem se musela naučit, v jakém regionu se kolikrát dává polibek. Že v jednom to bylo jenom dva, ve druhém to bylo třikrát, teď na jednu tvář, na druhou tvář, pak zase na tu první. A prostě bylo to strašně komplikované, pak jsem se to už trochu naučila, teď už to zase nevím. No ale jednoduše, ten náš přístup tady k tomu je různý člověk od člověka. No a teď si představte, že i z takové věci se dá dělat vědecká studie. Vědci z Finska a Británie vytvořili mapu, ze které je patrné, jak je nebo není ten, který dotek druhé osoby vítaný. Téměř půl druhého tisíce respondentů ze západní i východní Evropy se vědci ptali, na jaké části těla by dovolili sáhnout svým příbuzným, přátelům, ale pak také cizím lidem. Z mapy, která z těchto zjištění vznikla, krásně vystoupily, byly patrné kulturní odlišnosti nebo rozdíly. Autoři studie došli k tomu, že rozdíly v tom, jak dotyky přijímají různé kultury ve světě, jsou menší než mezi různými sociálními skupinami, do kterých patříme. Takže naše rodina to má jinak s jinou rodinou, než to má, já nevím, teď nechci říct zrovna Inuita, teda Eskimák s námi, ale jednoduše ty mezikulturní rozdíly byly menší než kultury mezi těmi sociálními skupinami, do kterých kdokoliv z nás patří. Z výzkumu také plyne, že ženy akceptují doteky častěji než muži a že muži dávají přednost dotekům žen. No, ta druhá volba mě moc nepřekvapila, ale ta první, že my ženy akceptujeme doteky častěji, je to možné, no, tak je pravda, že když se potkáme s kamarádkami, já nevím, jak to mají dnes mé dvě spoluřečnice, ale je pravda, že jako s kamarádkami se jako objímáme a líbáme častěji než s muži, ale v té Francii to tak úplně není. Tam prostě přišel spolužák za mnou, že jo, a úplně běžně, jako při pozdravu, mě pozdraví polibkem na jednu tvář, na druhou tvář, pak zase na tu první. Jo. Takže tam přece jenom ta Francie je trošku jiná než my. No jo, tak jak vypadala ta mapa lidských doteků? Kdo z vědců se do toho pustí jako první? Fatima Cvrčková. Tak ta mapa lidských doteků je taková, když se na ní podíváme, ne úplně překvapivá. Od partnera životního si
každý nechá sáhnout všude, od cizí osoby jenom na ruce, abych shrnula ty dva extrémy. A na to se nemusela dělat vědecká studie, tak to v zásadě vyšlo. Pak je tam poměrně zajímavé, že je poměrně stabilní ta škála, že já nevím, bratranec druhýho kolena ve Francii a v Rusku si může dovolit totéž k sestřenici, francouzský a ruský, a něco trošku jiného k bratranci a něco trošku jiného ke strýci. Ale kladu si nad tím otázky, čili ta příslušnost sociální skupině, to je řekněme sociální skupina, životní partner, blízký přítel, co už je skoro životní partner, tam je hned po řadě, pak je vlastní matka, vlastní otec, vlastní sestra, vlastní brácha, pak jsou nějak ty bratranci, strýcové, kamarádi, kolegové a na konci úplně cizí lidi. A tak jak to říkám, tak pochopitelně ubývá toho, co si můžou dovolit, aniž by to bylo vnímáno nějak úkorně. A také není překvapující, že jaksi tabuová zóna v oblasti, řekněme, pohlavní a řitní se objevuje velice brzy a v podstatě je tabuovou zónou pro všechny, kromě sexuálního partnera. Takže to taky není nic překvapujícího. Zajímavé je, že jsou tam takové ty jako poměrně stabilní vzorce, kdo si může dovolit poplácat po zádech, pohladit po rameně. Ale kladu si nad tou studií jednu otázku, která je možná univerzální i pro jiné obdobné studie, postavené na dotaznících. Vypovídá to o lidských kulturách, nebo to vypovídá o subkultuře lidí, kteří jsou buď to studenti vysokých škol, nebo respondenti nasbíraní na Facebooku, nebo nudící se ajťáci, kteří našli na webu dotazník a vyplňují ho, protože takhle se ta studie dělala. Ještě tam byla teda další kategorie, byli ti dobrovolníci, kteří se přihlásili do nějakého průzkumu veřejného mínění a za symbolický peníz odklikávají různé dotazníky, takže těm to taky naservírovali. Možná, že něco z toho, co tam vypozorovali, je taky projev globalizace naší kultury. Já jsem si jenom vybavila, v rámci téže naší kultury si dovedu představit subkulturu, pro kterou je zcela normální, že v jisté specifické situaci vám cizí člověk sáhne do specifické místo mezi lopatky a nikdo to nevnímá nijak nenormálně. Prostě když si vybavím akademický obřad v Karolínu a to, že se nejbližšího kolegy zeptáte, mám zapnutý poutko na taláru a on vám ho zapne. Ano. A tohle to tam určitě nepostihli. To by u těch inuitů šlo hůř, jo? Tam jako při tom jejich oblečení by se to jako hůř zkoušelo. Myslím si, že ta kultura dělá právě hodně. Já jsem byla v září v Paříži a znovu jsem si uvědomila, jak oni jsou zvyklí mít ty stolečky naprosto naravaný u sebe. A nevyhnete se často tomu, když jíte, že se opravdu dotknete lokty souseda. To v Čechách vlastně jakoby není zvykem. Že tohle hraje určitě velkou roli. A já sama se vzpomínám, když jsem byla hodně mladá, že jsme se tolik nelíbali mezi sebou a teďka to je dost běžné vlastně, že se s kamarádkama vlastně na potkání jako člověk se holíbá během života. A prolíbá, ano. Co s kamarádama? No to už... No, ty ženský to mají lepší, no. Pan doktor to tady má vytištěno opět. Já to mám obrázek, ale ten obrázek je moc maličký, ale co mě na tom extrémně zaujalo, je, že ten experiment byl teda dělaný na webovém dotazníku a tak jedna věc je, že apeluju teda na posluchače, on to nikdo nemá rád, když na vás někde vyskočí, jestli se nechcete zúčastnit dotazníku, protože to je většinou reklama. Ale někdy to může být užitečný se takového dotazníku zúčastnit a můžete přispět teda k poznání, můžete se zúčastnit takového experimentu. Tak když narazíte na internetu na nějakou takovou otázku, která nevypadá úplně divně, i když zrovna teda do techy, no. Dobře, beru zpět, ale celou řadu věcí, prostě ty věci, zejména z těchto oblastí, musí dělat takovými nějakými dotazníky a ten bias, to ovlivnění tím, že jenom někteří lidé jsou ochotní to dělat, samozřejmě ten výzkum ovlivňuje. Ale mě na tom přišlo zajímavá jedna věc, že ten experiment, jak je tak nakreslený, co ukazovali, tak je vždycky napsáno, tak žena, jak, co si k ní může dovolit, přát přítel, muž a přítelkyně, teda žena. Co si k ní může dovolit matka, co si k ní může dovolit otec, strýc, teta a tak dále. Vždycky je to rozdělení na dvě. Jenom partner tam není napsaný, jako není to rozdělení na pohlaví. A to si myslím, že už nějaká taková korekce, prostě v tom, aby to bylo genderově vyvážené, nebo něco, tak už tam není a už tomhle experimentu nevíme, jestli žena ženě, žena muži, protože to je vynechaný z tohoto experimentu. No, na to už je dneska nevhodný se zeptat.
Já mám dvě otázky, Martino, můžu? No samozřejmě. Promiňte, teda první, jak ta mapa vypadá, jak si ji představujete? Vy opravdu máte na obrázku? Mám, no. Aha, a je to nějaký tělo, kde jsou nějaký fleky? Duhový lidé. Takovýhle postavičky, a čím je ta postavička žlutější, tím více jí to na tom místě líbí. A tady takhle jsou ty blíze příbuzně, tady jsou takhle ty tmavě příbuzně. Tak v rozhlasovém vysílání, to teda jako pro účely rozhlasového vysílání, to musíme popsat. Máme herce, který dostane obrázek ano, a pokusí se pošleme... ho popsat. No jenom abych se nezadíval na ten obrázek, takže ztratím řeč úplně. Tak. Rád vám ho popíšu. Ne, opravdu to není mapa, vůbec tam nejsou žádná krajinka, to není, je poseto postavičkami, které jsou barevně odlišený opravdu. Aha, tady je bratr, teta, strýc, aha, každá postavička znamená něco jiného a jinak se červená, většinou to červený je soustředěno kolem, jak jste zmiňovala, ty orgány, tyhle ty. Řekněte to vy, já se reprodukční. Myslím, že to je jedna, které se červená ty věci, že dělali takovýhle výzkum. Tam je to červenější. Druhá otázka, prosím vás, zásadnější. Proč do toho výzkumu jsem nebyl zahrnut třeba já si myslím, že bych s tím jako podstatně zamával. Vy tady zastáváte jako, že ženy jsou daleko citlivější na dotek. Já bych si tak strašně přál, aby se mě zrovna teďka třeba někdo dotýkal. To by byla krása. Já bych myslel, se červenal komplet celý. Já myslím, že byste přivedl tetičku, babičku, sestřenici z druhého kolena a tady na jeviště a nějak bychom to trénovali. Všem bych vám ukázal, jak je mi příjemný, když se mě dotýkají. No, ale ještě doopaku, dobrovolníky potřebujeme. Já vymyslím nějaký experiment a dám vám vědět. A to se jako schání jako herci, že chodí na casting, ne? Že prostě... Možná vy ne, vy jste zkušení a už známé osobnosti, ale když jste začínali, tak jako jste byli v nějaké grupě, která se šla někam přihlásit, ne? Někdy ano, někdy ne, ale dodnes se chodí na casting. No a jak se jako dozvědí začínající herci, že je casting? To je právě těžké. Někdy to je vyvěšeno na internetových stránkách, někdy to visí v divadlech, ale v podstatě, jak já říkám, nejlepší to je perhuba. Většinou jsou všichni herci rádi, když se to dozvědí, že ten konkurs je. A vůbec nemůžete říct, jako, že my už jsme za vodou, že už na žádný konkurzy nemusíme chodit. My bychom měli chodit, Kamilo, na konkurzy, víc, jenomže my se stydíme, nebo bojíme, nebo postýcháme. Nebo nejsme pozváni. To je taky pravda. V tomhle to ti věci mají částečně jednodušší, protože zaprvé, když to jsou medicínské studie, tak se to dost často dělá ve fakultních nemocnicích, kde když prostě ten pacient jde, tak ví, že holci na ně budou medici trénovat. A druhá věc je, že my máme ty studenty. Ty oni k vám musí na zkoušku a když se po té přednášce zeptáte, že byste potřeboval dobrovolníka, tak oni se přihlásí většinou. To je taková záhada, jo. Takže moc experimentů se dělá na studentech. Ale já jsem je taky jsem se účastnil, takže je to. Vyzkoušeli jsme si to. Na vás je strašně vidět, že tu dotykovou mapu budete zkoušet taky. No, určitě si to přehraju, protože na tom experimentu my věci máme vrozenou nedůvěřivost a ten experiment sám o sobě nic neznamená, my ho musíme zopakovat a musíme zjistit, jestli skutečně i mně to vyjde tak, jako to vyšlo těm lidem, pak napíšu, ano, je to pravda, a nebo napíšu jiný článek a řeknu, nemáte pravdu, protože v Čechách zrovna tenhle ten pacient nebo experimentální objekt má to úplně jinak. No, tady potřebovali... 1,5 tisíce, myslím, že nějak kolem 1,5 tisíce, to bylo všelijakých respondentů z různé části Evropy. To se schání hůř. No, tak budu mít práci, no. Kromě toho, tady tento respondent to vůbec nemá jinak, protože já jsem se teď v tom obrázku všimla. Měli bychom jedné říct, takové že jste ukazovala na mě. Ano, jedné takové anomálie, že zatímco úplně všude jde ten gradient tak, že ta nedotýkatelná zóna, která jakože chybí jenom u partnera a pak je čím dál tím nedotýkatelnější celkem k cizím lidem, tak jediná výjimka, kde ten gradient není nepřetržitý a naznačuje, že je poměrně významná frakce mužů, kterým nevadí být na o něch místech dotýkání cizí ženou. Cizí. Proto jste ukazovala zrovna na mě. Jo? Koho by to napadlo? Děkuju. Koho by to napadlo? Ty věci se docela baví v té práci, nepřipadá vám? Samozřejmě zvolit vhodné téma k diplomové práci, to je samozřejmě klíčová věc, protože to vás musí bavit, takže tady vidím, že byl nějaký vtipálek, který se chtěl dozvědět. To, co si lidé myslí o hercích, tak to je prd proti tomu, jak žijí vědci. Jaký huseníček proti tomu bledne. Je druhá otázka, jak udělat vnitřní kontrolu, že
že to subjekt myslí upřímně. Taky se musí položit ty otázky tak, aby jako nestimulovali k tomu, aby si z toho respondenti dělali špatného chlapa. A to si nejsem jistá, že jsem vždycky dá. No, já bych asi sugestivně kladené otázky. Já bych asi pro posluchače měl říct, že my tady sice máme různá témata, ale některá jsou, bych to řekl, mnohem serióznější a opravdu podložená strašně dobře experimentálně, je k tomu mnoho kontrol, dělá se to v kontrolovaných podmínkách, dělají to renomované laboratoře. A pak jsou takové, dost často, oni jsou populární, takové jiné výzkumy, které se jako tak, že se udělá dotazník a pak se z toho udělá statistika. To je jako i poměrně laciný výzkum a tam no, samozřejmě populární. Ty kontrolu, ale je to populární. Populární, ano. Nepopulární, ale počítá věda s podvodem. Počítá. Objímáte prostě v pokusu jinak než doma. To je, ano, ano. To se ví a samozřejmě na to je celá řada kontrolních metod, jak to řešit. A u léku například víte, že se podává placebo. Když se dělá dvojitá kontrola, tak dokonce ani ten lékař neví, jestli podává lék a nebo placebo, tedy pilulku, která vypadá stejně a nemá žádný efekt. Protože se zjistilo, že nejenom, že ten pacient to nesmí vědět, ani ten lékař nesmí vědět, protože jenom to, jak se ten lékař chová k pacientovi, jestli mu dává slepý pokus a nebo lék, ovlivní výsledek experimentu. Takže takovýhle kontroly zpětný a to se všechno dělá. A navíc každý výzkum velice rychle někdo zopakuje. Takže vymyslet si to ve vědě vydrží krátkou dobu. Ale přesto by mě docela zajímalo, u takovýchhle výzkumů, zejména týkajících se sexuálního chování, jestli to není třeba ovlivněno takovými věcmi, jako například globální popularitou nějakého filmu krátkodobou, když se dá dotazník zrovna po nebo před 50 stupněma šedí, jestli například nedopadne jinak nebo nějakým jiným podobným. Víte, co by zajímalo mě? Filmem. Vlastně my se bavíme poměrně dlouho o nějakém výzkumu a vlastně vůbec netušíme, k čemu by jeho výsledky mohly být. No nebo jo. Vy víte, kde to lze aplikovat? Proč vlastně potřebujeme vědět, jak se objímají? Nebo na která místa sahat a na která si nedovolit sahat. Možná je to jako rukověď pro režiséry, že jo? Třeba když už jako se skočím do toho našeho divadla. Je pravda, že při posledním zkoušení jedna herečka říkala, Míre, ty jsi takový kontaktní, že? Takže jsem si dával pozor na to, kdy ji hladím. A zjistil jsem, že ji hladím často. Možná jsem na té mapě tam úplně vpravo. No. Vás tam zanesem. Tak je to ale zajímavá věc třeba v těch různých kulturách, na co si člověk má dát pozor, že třeba poklepat na rameno je v pořádku. Ale ne každý výzkum se dělá proto, aby to bylo k něčemu užitečný. To prostě jenom někoho to zajímalo. A podařilo se mu na to získat peníze, jo. Tak to je. Ale mnoho výzkumu děláte, proto nemá, alespoň v tom prvním gardu, v té první linii, to nemá nějaký konkrétní, nebo ani nemá mít nějaký konkrétní výsledek. Prostě chceme vědět, jak to je, jak to funguje. A potom se občas ukáže, že když víme, jak to funguje, tak to můžeme k něčemu využít. Tak možná, že někdo přijde s nějakou zajímavostí. A nebo skombinovat s tím výsledkem... Té umělé kůže, například. Kam tu umělou kůži plácnout? Tak v naší rozhlasové laboratoři jsme uzavřeli vědecké téma, které se týká toho, jak se objímáme, nejenom to v různých kulturách. Takže děkuji. Rozhlasový jingle, tududu, přestávka na dolití vody. Kdo chcete, kdo můžete, já vám ještě trošku. Snad se nezlobí posluchač, že si tady nalejvám u toho mikrofonu, ale to nebude potom. Právě oni jsou na suchu. Lidi jsou na suchu, ale brzo už propustíme. Je, pan doktor mě tady, ano, mě tady, pan doktor mě tady ukazuje krásný obrázek, který se bude týkat zvířat, kterými uzavřeme dnešní večer. Poslední téma, rozhlasové laboratoře. Uvidíme, jestli bude on the record nebo off the record. Tam někdo mává. Martina. Co to říkáte? Co? No, jako... Něco o raketě? To bylo jako, jsem zvyklá z BBC, my jsme tam vždycky měli, že něco je off the record, jo? Jako že se to nenahrává. Mm-hmm. A nebo on. Jakože teda, bacha, už to jde do vysílání. Jo, tak a vy znáte to, jako takhle vy se bavíte v zákulisí a my v rozhlase to máme tak, že když je živé vysílání, tak když se zasne červená, tak si povídáme takhle,
s holkama to bylo, chceme koupit nějaký boty a něco takového a s kolegy zase řešíme jiné věci, auto a tak, že mi nejde, nevím proč mi nejde auto a tak, ne, to trošku využívám takové genderové stereotypy, ale jednoduše povídáme, jenom nesmíme zapomenout, že za chvilku se rozsvítí ta červená. A teď se nám teda rozsvítí ta rozhlasová červená, abychom vás pak už pustili domů. Teď je to off the record ještě? Teď to bylo off the record. A teď bude... Můžu ještě vám říct, že dneska ráno se mi stalo něco takového, byl jsem na záchodě. Pardon, já to... proto jsem se ptal, že... Zážitek, jestli se to byl ráno na záchodě. Ale na záchodě a najednou slyším, Lumíre, kde jsi, Lumíre, už je to venku. Já jsem totiž byl v televizi Mňam, to teď můžu říct, přímý přenos, host seděl už před kamerama a ty kamery se rozsvítily a ten můj mikroport, který jsem měl na tváři, se samozřejmě pustil a já jsem byl na záchodě, místo abych vítal televizní diváky, tak jsem vůbec nevěděl, že to vysílání už začalo. Takže to bylo on the record, aniž bych to tušil. Jo, tak to já jsem měl něco taky on the record a to bylo jeden velice významný politik, velice takovým hlasem, já ho neumím napodobit, protože jsem ženská, on to je muž, jo? Tak prostě... Už vím kdo. nějak se mu nelíbilo, jak jsem přečetla titulky vysílání, byly tři a ten třetí titulek byl o něm. Jo? On se mu jako nelíbil. A tak jako začal ukazovat, jako, že ne, to ne. Já nic, protože já jsem s ním měla trošku, víte, tak jsem jako radši nic nějak nereagovala. A měla jsem ten papír, takhle jsem se za ten papír schovávala. A potom on, když viděl, že nereaguju, tak začal dělat ještě, se jako začal ťukat na čelo, jako, a když já jsem zase nějak moc nereagovala, furt jsem si tam četla něco v tom papíru, tak on potom začal mluvit, ale normálně měl rozsvícenou červenou a něco tam tak jako mluvil. A já jsem, protože jsem hluchá, jo? Všichni rozhlasáci mají takovou nemoc, že to špatně slyšej, ne všichni možná, ne kolega, omlouvám se kolegovi, panu zvukaři, který slyší skvěle, ale prostě tenhle ten pan politik, jako mě pak tam něco říkal, ale já do dneška nevím co. A zůstala jsem ve studiu ještě asi hodinu a po vysílání jsem vylezla ven a teď vidím, jak se kolegové strašně nahlas smějí a něco si tam vykládají a říká, co tady děláš? A já říkám, no jak dělám, co skončilo vysílání a to, no prosím tě, ty jsi byla vyhozená. Tak on ten politik šel za panem šéfem a říká mu, prosím vás, snad ty vyhodíte, když tam říkala tohle. No a pan šéf jako se zachoval krásně, jako gentlemanský a říkal, prosím vás, to je přece pod vaši úroveň, jako že byste se staral o to, jako kdo bude u nás pracovat, to vůbec neodpovídá vaší vážnosti a úrovni, dopadlo to dobře, práci jsem nestratila tehdy, jo. Takže to je opravdu tak mimo mikrofon taková historka s politikem, abychom se ale dostali k trošku jiným bytostem. Jo, dejte si pozor na to, když si někdo ťuká na čelo. Si někdo ťuká na čelo. Tak teď to bude o opicích. Protože... Konečně. My se moc neposkočili od té historky. Opice, které se jmenují vřešťani, patří k nejhlučnějším suchozemským tvorům. Samci se snaží oslnit samice hlasem, no a vědce z Cambridge zajímalo, jestli dobré hlasy vedou k úspěšnějšímu zachování rodu, nebo lepšímu zachování rodu. Dopadlo to ve prospěch hlučných. Vědci zkoumali kost zvanou jazylka, která pomáhá zesilovat zvuk. No a teď to tak různě složitě měřili, zobrazovali ve 3D. No a teď jako trošičku se vracíme k tomu objímání, jo, protože tohle téma je samozřejmě také o přežití, o tom, aby se opice zvané vřešťani udrželi, protože zvláštní na tom je, že takový ti nejvíce vřeštící vřešťani měli menší pohlavní orgány. Třeba opice žijící ve skupinách s více samci měly ty jazylky, ony kosti, které pomáhají zesilovat zvuk menší a varlata větší, teda opičáci vlastně. Jo. Takže prosím vás, já nechci otevírat témata mládeže nepřístupná, ale ve vědě to tak prostě je. My v rozhlasových laboratořích probíráme i věci do červené knihovny, ale čistě vědeckých důvodů. Tohle je prostě zřejmě hříčka evoluce. Když přijde hlad, tak opice volí, jestli investovat energii do vřeštění anebo do výroby spermií. Víte, co mě překvapilo, vědci? Mě teda hrozně překvapilo, že vřešťan vydává zvuk srovnatelný s řevem tygra anebo hlasem soba. Jsem si vzpomněla to slovo sob v angličtině, ale to s tím asi nesouvisí. To je brečet, jo?
Je to tak, to je zajímavá věc, vřešťan není velký zvíře a má teda úžasně ten zvukový orgán vytvořený a dělá teda neuvěřitelné zvuky. Doporučuju se na internetu si zadat vřešťana zvuk a poslechnout si to. Já jsem to při příležitosti tohoto tématu poprvé v životě slyšel a úplně jsem se bál, to je opravdu hrozný řev, který on vydává. Ale tam je možná drobná chybička, on to nedělá proto, aby přitáhnul samici, on to naopak dělá proto, aby zahnal soupeře. No. A proč je tenhle ten výzkum takový zajímavý, je, že obecně, kdybychom si řekli, jak si, že rozumíme už té přírodě, jak to funguje, tak bychom si řekli, dobře, tak když je někdo pořádný chlapák, tak bude mít pořádný hlas a taky bude mít víc těch samiček a bude mít taky pořádný koule, jak se říká v politice, že? A ukázalo se, že je to a naopak, že čím víc řve a čím je zuřivější, tím je má menší. A to nás zarazilo, tím nás myslím vědce, jo? Ne, mě ne, já jsem se dozvěděl přednedávne. Jak je to možná věc? No ale v té vědě je taky dobrá záležitost, že vy něco naměříte a pak si užijete obrovskou legraci s tím, že musíte to naměřené vysvětlit. To nestačí naměřit, musíte říct, dobře, my jsme to naměřili a tím ta příroda, tím jsme vysvětlili tenhle ten jen. Tak oni dlouho důmali, jak vysvětlit tuhle tu záležitost a korelovali to nakonec s velikostí těch skupin a je možné, to je jeden z těch výzkumů, který je spíš populární, než teda, že by něco opravdu změřili. Tak je možné, že důvod, proč to tak je ten, že když jsou ty vřešťani v malých skupinkách, tak ti samci mají tu svoji samičku tam jistou a potřebují ten hřev silný pro to, aby zahnali ty okolní skupiny, aby se tam nikdo nepřiblížil. Ale už nemusí investovat tolik do těch spermí, nemusí jich mít tolik. Když to naopak, když žijí ve větších skupinách, tak se zase musí rozhodnout, co ten hřev jim tam moc nepomůže, protože jich je tam moc, tak je potřeba mít víc spermí a dohnat to teda tím množstvím. Jo. Tak to je vysvětlení, které je v tom článku podáno jako důvod, proč teda více vřeštící vřešťani mají menší varlata. Člověka by překvapilo. Tenhle ten experiment se na lidech, pokud jim ještě nedělal. Doufíme, nikdy dělat nebude, ale překvapilo mě třeba to. No ale dobrovolník se hlásí. Dobrovolník se hlásí. Já že bych vřeštěl. Já jenom jsem si říkala, že musím zjistit, jestli ta hlasitost projevu vyžaduje nějakou důležitou investici, jakože třeba musí více jíst. A ono ne, oni ty věci píšou, že hlasitost projevu vřešťana nevyžaduje nějakou nadměrně kalorickou nebo dokonce masitou stravu. Vřešťan je vegetarián, on jí listy a plody ze stromu. Jako listy a plody ze stromů, nevím jak listy, to je samá celulóza, kdo ví, jaké bakterie má ve střevech, ale plody ze stromů, pokud se živí sladkým ovocem a ořechy, tak na tom se dá vyžít docela jako velice dobře. A docela bych se divila, kdyby nepohrdl občas, když se mu podaří sebrat ptačí vajíčka a podobné věci, tak tím asi taky nepohrdne. Oviraptor. To je takový to, jak se říká o těch dinosaurech, že jo, že, no. Že kradlí vejce, tak jsem si vzpomněla na ten pojem. Dinosauři, no ale myslím, že ještě si měla na jazyku jiné téma. No měla jsem na jazyku to, že vlastně to je jeden takový hezký příklad toho, že vlastně v životě jsou možná různá řešení podobných situací. Ty samci vřešťanů vlastně mohou najet na jednu ze dvou drah a být úspěšní. Buď to budou umět hodně řvát a tím pádem budou mít tu dámu svého srdce jistou a nebudou mít konkurenty. A nebo když je takový nanicovatý, ani hlas nemá, tak se musí teda starat o to, aby se dokázal rychle přiblížit konkurentovi, oplodnit samičku, zase vypadnout a jít za další a ono se to někdy povede. Takže jako biologicky tahle ta strategie docela dobrý smysl dává. Já si myslím, že se to nemusí dělat v lidské říši, já myslím, že to funguje podobně. Ne, ale já mám teda, že taky na sebe v té rozhlasové laboratoři často prozrazujeme nějaká vnitřní hnutí mysli a tak jo, ale to ne, že bych to udělala úplně, ale přece jenom, jako když na mě případný partner moc mluví, tak to já uteču. U mě by se vřešťan hodně vřeštící vůbec neuplatnil teda. A taky je to podle mě o zachování energie, jak řekla právě správně pan profesor. Se rozhodnete, kam budete investovat. Energie není na zbyt a člověk může zvolit jenom jednu dráhu. No. Je to, takhle, to vysvětlení zní docela dobře.
Mohl bych vás odvést teďka od těch půlnočních témat k etymologii třeba. Já si tady v duchu několikrát jsem si říkal Vřešťan, jak krásně to je vymyšleno, jak tento český názvosloví, který ten člověk vymyslel Vřešťan tak ideálně, tak geniálně, že opravdu víte, čím se ten Vřešťan zabývá většinu života, když je teda málo vyvinutý. Ale znáte vy, vědcové, někoho, kdo vymýšlel terminologii něčeho nově objeveného? No to máte komise. Jste určitě v nějaké komisi. Nejsem v nějaké komisi, ale pamatuju si, když jsem byla trošinku u toho, když tuším, že Wilhelm Zachledr a spol. Zavedli do češtiny pojem poltivá kvasinka pro schizosacharomycetu. Jsou kvasinky půčivé a kvasinky poltivé. To bylo v jednom semináři a ono se to ujalo. Vidíte, já nevím o kvasinkách vůbec nic, ale už, jak řeknete, poltivá kvasinka, už si o ní něco myslím. Jak pivo, ne? No, tohle je teda zrovna z afrického piva Pombe a dokonce jsou tam jakési úvahy o tom, jestli je to ta kvasinka, kterou se dělá to pivo, nebo jestli je to kvasinka, kterou našli ve zhnilým pivě Pombe, který na konci 19. století přitáhli z Afriky do Evropy. A tehdy ti staří mikrobiologové, já jsem si našla článek Švabachem psaný, původní, tedy popis té kvasinky, byl počátek 20. nebo konec 19. století. A tam byl velice důkladný popis toho, jak to vypadalo, co v tom našli pod mikroskopem, ba dokonce, jak to po té několika měsíční cestě z Jižní Afriky chutnalo, včetně popisu, že chuť byla nepříjemná, hnilobná, s nádechem po plísni, takže jaksi klobouk dolů před tehdejšími odvážnými badateli. Takže odvaha pomenovat nějaké zvíře nebo rostlinu, protože někdo se může zlobit, čo? Že třeba takhle ne. Já vím, že ty puristé, že jo, ty vždycky přejmenovávali kapesníky na nosočistopleny a ono to úplně nedopadlo dobře, ale v tom třeba ornitologickém názvosloví si myslím, že jsme docela úspěšná země. Ano, měli jsme komisi, myslím, že zasedala v Opavě, která přidělila všem tehdy známým ptákům, tuším, české názvy. A můj bývalý spolužák, nyní profesor Honza Zrzavý, potom ve vesmíru vypsal cenu, kterou byl ochoten ze svého tehdy ještě asistentského platu sponzorovat, protože si byl jist, že nikdo nebude na ní aspirovat. Ta cena byla určena tomu, kdo spontánně, nikoli za účelem získání ceny, použije v českém textu název jistého afrického ptáka, který má oficiálně přiděleno jméno Pištěc nezdobený. Že cena Pištce nezdobeného, myslím, že je stále ještě vypsaná. A je to asi tak 25 let. Jsou některá slova, která jsou krásná, je velmi obtížný v normální řeči použít. Že? To je, já vím, kdo třeba hrajete Scrabble, tak když nemáte po ruce slovník, tak jedno takový pěkný pravidlo je, když říká, tohle to je český slovo, tak řekni přirozenou větu, kde to slovo se může vyskytovat. A ukáže se, že to většinou není přirozený slovo. Takže v té Francii, oni normálně sebou Francouzi nosí, já jim mám ráda, jo? Myslím, mezi náma sedí nějaký třeba Čecho-Francouz a poslouchá nás, tak já jim mám opravdu ráda, ale oni si všude nosí sebou Le Petit Larousse, jo, slovník, a v tom slovníku, a nejenom Larousse, a ještě jiný, jsem zapomněla už, jak se ty slovníky jmenují, a oni si tam fakt hledají významy slov, jako ale ve francouzštině. To mě zaujalo. Svých vlastních slov. Jo? No, francouzských slov. Prostě oni chtějí říct to tak přesně, zvláště teda v tom našem novinářském prostředí, protože já jsem studovala ve Francii novinářinu, tak jako tam zvlášť jako hledali přesné významy slov v rodném jazyce. A pane doktore, máte, promiň Kamilko, pane doktore, máte naprostou pravdu s tím použitím ve větě a ono leckdy to opravdu je velice obtížné, jak byste použili ve větě ostropestřec, to je taky krásný termín, ale pijte z toho čaj, z toho, řekněte to, z toho... Ostropestře. Co? Pestce. A jo. Ostropestce. Pestce. Pestřece. No. To nemůže být český slovo, tady to umíme říct. Tam nám udělali nějakou trošku chybíc někde udělali. Ale ještě k tým Francouzům, to asi teda víte, Martino, že oni mají těch 10, myslím, nedotknutelných, kteří schvalují, kolik anglismů nebo cizích slov může do francouzštiny vůbec vejít. A zlí jazykové tvrdí, že za obrovské platy vyšší než státní nějaký úřednický platy schválej 3 slova za rok. No jo, ale je to ještě složitější, protože oni se takhle chrání ten svůj jazyk, řekněme mateřský nebo rodný. A potom se stane taková věc, že
jak to říkáme v češtině, my říkáme, když někam třeba s přáteli jdeme, tak říkáme tak jdem, že jo, nebo tak pojď, nebo pojďme. A oni správně mají říkat oni va, jo, jako jdeme. A víte, oni říkají oni go, a to je jako anglický go. Jo. Takže ta ochrana francouzštiny... Papírově to chrání hodně, ale samozřejmě v praxi tak to není. Kamilo, opravdu 5 nedotknutelných? Myslím, že dokonce 10 a měli velký problém. No, dobře. Dovedeš si představit u nás v naší zemi, který by ten nedotknutelný mohl být? Kdo by u nás mohl být ten... U nás by se musel ke každému napsat, kým je nedotknutelný. A na to by byla další komise. To by pak byla mapa. To je dobrý nápad. Kajetán Písařovic navrhl, že postavíme sochu myši. To byl hezký nápad. A tady to je dobrý návrh. Tak uděláme komisi, která bude určat, kde nedotknutelný. Nějak vědecky. No. A ještě, když jsme u těch talárů, tak prý těch 10 nedotknutelných byli samý muži. Pak tam po asi 100 letech přišla žena. A největší problém byl ve Francii, v městě módy v Paříži, do čeho jí obléknou, že přece nemůže mít ten mužský oděv. Takže to byla další velká, a přesně ještě bylo prý velký problém, jak se budou líbat a vítat a všechno, že najednou tam vstoupila prostě mezi ně žena. Ale zpátky k tomu jazyku. Když tady Fatima vždycky, všichni profesoři krásně vysypou ty latinský těžký názvy a úžasný dlouhý slova, který já bych nedala takhle na první dobrou, tak mě kolikrát napadá poprosit nějakého vědce, ať dá pár takových slov do nějakých věd a učit to právě žáky herectví. Ať se to naučí říkat. Nebo nějaký dospělý herce klidně. Taky. Kdyby taky pohodil. Máme rozhlasový soubor, Lismanův dětský rozhlasový soubor. A představte si, že teď jsem se byla podívat na nějaké jejich setkání a oni mají takzvaná rozmouvadla. Já to neumím reprodukovat, já se to nepamatuju, jo? Ale bylo to něco z padlažička do kafička. Jo, bylo to nějaké... Já vám řeknu jedno třeba, no? Jako záludná věta, dejte ten revolver do laboratoře. Myslím, že jsme tady se nám hodilo. V tomhle pořadu teda. A řekněte třikrát za sebou, je to renomovaný chirurg. No. Ale tak já jsem právě při tom setkání s Grismanovým dětským rozhlasovým souborem prožila opravdu krásné chvíle, protože tam přišli lidé, kteří chodili do souboru učící války. A představte si, že oni se učili to úplně stejné rozmouvadlo s těmi lžičkami, které umí dnešní dismančata, dnešní děti. A oni ho tam na konci společně přeříkali. To bylo neuvěřitelné. Babičky, dědečkové, přísíle, perfektní, s krásnými hlasy, jako oni byli vycvičení z těch dismančat. Dokonce znám jednoho amerického pana profesora, který chodil do dismančat a mluví česky líp než Čech. Jo. Některý, jo, třeba já. To věřím, ale mění se to, protože moji synové se učí žena růže píseň kost, protože oni nevědí, co to je nůše. Ano, a my jsme se učili nůše, protože se nenosilo říkat žena duše píseň kost, což se ještě učil můj táta. Tak... Ale to, já bych to vrátil zpátky na trošku vážnější notu, že to je skutečně jako problém, protože slova, která se běžně používají v tom jazyce, tak ty, ten jazyk, ta společnost to sami přijme, buď to se z toho udělá ten anglikanismus, ten se časem počeští, nebo si proto vymyslí nějaký slova. Do toho asi nikdo nemusí vstupovat. Ale co třeba s těmi odbornými termíny, které skutečně nepoužije mnoho lidí v běžném praxi, takže protlačit je do toho jazyka běžnou praxí nebo novinářskými články je velice nepravděpodobné. Jestli to stojí za to je měnit nebo dělat tím české ekvivalenty, jestli stojí za to pojmenovávat zvířata, která u nás nežijí a žádný Čech možná nikdy to zvíře ani neuvidí, a nebo jestli je to naopak krásný, že máme i v češtině slovo pro zvíře, který prostě nikdo nikdy nějak žádný Čech neviděl. Mně se to vlastně líbí, že máme ty české alternativy, i když to není moc možná praktický, ale mně se to líbí. Jak jste říkala, Fatimo, ten pták, jak byl? Pištěc nezdobený, ale nikdy jsem ho neviděla. Pištěc nezdobený, no. Tropický. To je hezký slovo, hezký název. Tak myslím, že... Krása byla, že dneska bylo zasové laboratoři účinkovali jak vřešťan, tak huseníček. A možná bychom přišli na nějaké jiné odborné termíny zvířat a rostlin. Aby v každém případě chtěla moc poděkovat, když jsme mluvili o té duši, žena růže, jak to bylo, žena duše, píseň kost. Tak děkuju, že dnešní beseda měla duši, že to bylo příjemné s mými hosty. Děkuju moc Kamile Špráchalové. Nashledanou. Lumíru Olšovskému. A svým dvěma vědeckým hostům, kteří to tady odtáhli celý večer, Fatimě Cočkové. Nashledanou.
Janu Pačesovi. Na shledanou, naslyšenou. Pro účely rozhlasového vysílání od mikrofonu se loučí Martina Mašková.